23. června 1943, 7 hodin 15 minut ráno. Sovětské letiště u Kurska, 50 kilometrů za frontovou linií. Směna mechaniků připravovala stíhačky Jak 9 k rannímu letu, když náhle uslyšeli řev motoru přibližujícího se ze západu od německých pozic. Vzdušný poplach nebyl vyhlášen, radary mlčely, ale zvuk byl zřetelný, hrozivý, narůstající. Charakteristický vytí německého motoru Daimler-Benz bylo nezaměnitelné i skrz ranní mlhu táhnoucí se nad polem. Stráž chytila pušky, protiletadloví střelci otočili kulomety k nebi, všichni čekali útok bombardéru nebo útočného letounu, ale z oblaku ve výšce 300 metrů vynořila se osamělá stíhačka. Silueta charakteristická, rozpoznatelná, děsivá. Messerschmitt Bf 109, svastika na křídlech černá, výrazná, kontrastní proti šedozelené kamufláži. Protiletadloví střelci instinktivně otevřeli palbu, trasující střely prokreslily nebe červenými čarami, ale Němec se nevyhýbal, neútočil, mířil přímo k přistávací dráze, vypouštěl podvozek, klapky, snižoval se po sjezdové rovině správně, přesně, jako by se vracel na domácí letiště. Starší poručík Boris Safonov, velitel služby na letišti, křičel do radiostanici a požadoval zastavení palby. Něco nebylo v pořádku. Německá stíhačka přistávala dobrovolně nebo z donucení, to nebylo jasné, ale střílet do přistávajícího letadla bylo nesmyslné a nebezpečné. Mohlo se zřítit na stání sovětských strojů, vybuchnout, zničit vše kolem. Střelci neochotně přestali pálit. Messerschmitt se dotkl dráhy před nimi koli jistě, ocas se snížil, dojezd rovný, přímý, profesionální. Otočil se na pojížděcí dráze, zastavil 100 metrů od hangáru, motor nadále pracoval na volnoběh, vrtule se točila pomalu, hypnoticky. Safonov s desítkou vojáků přiběhl k letadlu opatrně. Samopaly PPSech připravené, očekávali, že německý pilot vyleze se zdviženýma rukama, vzdá se do zajetí, standardní situace, když došlo palivo, nebo byl stroj poškozen a návrat byl nemožný. Ale kabina byla zavřená, kryt zasunutý, pilot nehybný. Seděl v sedačce s hlavou zakloněnou dozadu, na proskleném krytu kabiny čerstvá tmavá krev, rozmazaná potůčky. Safonov gestem přikázal mechanikovi přistoupit, vypnout motor. Ten nerozhodně vylezl na křídlo, našel vypínač zapalování, motor zakašlal a utichl. Zavládlo těžké, napjaté ticho. Otevřeli kryt kabiny. Německý pilot, podle náramenních označení Oberleutnant, asi 28letý, byl mrtvý. Kulka vstoupila do krku zprava, vyšla zleva, přetěla karotidu, krev zalila límec letecké bundy, obličej bledý, voskovitý, oči otevřené, hledící do prázdna. Safonov zkontroloval puls, potvrdil smrt, prohlédl kabinu. Žádné dokumenty, mapy, rozkazy, vše čisté. Jen osobní deska s fotografiemi manželky a 2 dětí. Dojemná rodinná idyla, přerušená navždy jednou kulkou, vystřelenou neznámým sovětským střelcem ze země nebo ze stíhačky. Ale nejpozoruhodnější byl stav letadla. Prakticky nepoškozené, celé, funkční. Jediný průstřel na trupu za kabinou, kulka prošla naskrz, zasáhla pilota a uvízla v přístrojové desce. Trhlina v čelním skle od nárazu hlavy mrtvého pilota při posledním škubnutí. Žádné další poškození. Křídla celá, ocas celý, motor fungoval plynule až do vypnutí. Palivo v nádržích ještě na 100 km letu, munice nevyčerpaná, 20 mm kanón MG-151 nabitý. Oba 13 mm kulomety MG-131 také plné. Byl to dar osudu neuvěřitelný, neocenitelný, vzácný. Trofej, která se stává jednou z tisíce sestřelených letounů. Celá, funkční, nejnovější německá stíhačka, modifikace Bf 109 Gustav 6, vyrobená v roce 1943, technologicky pokročilá, vybavená motorem o výkonu 1475 koňských sil, maximální rychlost 640 km za hodinu, výzbroj mohutná, moderní, smrtonosná. Za hodinu přijel osobně velitel pluku plukovník Alexandr Pokryškin, hrdina Sovětského svazu, 59 vítězství na kontě, legenda stíhacího letectva, muž, který bojoval proti Messerschmittům každý den a znal jejich schopnosti lépe než kdokoliv jiný. Prohlížel trofej pomalu, pozorně, profesionálně, dotýkal se potahu, nahlížel do kabiny, kontroloval řídící mechanismy, pohyboval křidélky rukama, hodnotil stav podvozku, motoru, výzbroje.
Jeho tvář byla vážná, soustředěná, bez radosti či nadšení, které obvykle provázely zajištění nepřátelské techniky. Chápal, že toto letadlo není jen trofej, muzejní exponát. Bylo to okno do světa technologií, proti nimž sovětští piloti bojovali, aniž měli úplnou představu o rozsahu nepřátelské převahy. Pokryškin promluvil tiše, aby ho slyšeli jen nejbližší důstojníci. Toto je to, proti čemu bojujeme, pánové. Toto zabíjí naše piloty každý den. Stroj o 50 km za hodinu rychlejší než naše jaky, motor silnější o 200 koní, výzbroj těžší, vybavení dokonalejší. Německá inženýrská mysl pracuje proti nám efektivně, nemilosrdně, přesně. Rozkaz byl stručný, kategorický, naléhavý. Evakuovat letadlo do VVS NII v Čkalovském u Moskvy okamžitě, ještě dnes, demontovat křídla, zabalit trup, transportovat po železnici, nepoškodit ani jediný díl. Toto je národní poklad, vědecká hodnota, strategický význam. Inženýři musí prozkoumat každý šroub, každý vodič, každý systém, pochopit, jak Němci dosáhli technické převahy, co lze skopírovat, vylepšit, zavést do sovětských strojů. Mechanici pracovali celý den pečlivě, metodicky, s úctou. Německá stíhačka byla pro ně záhadou, mýtem, legendou, která se zhmotnila. Každý detail si prohlíželi s profesionálním obdivem, smíchaným s ideologickou nenávistí. Obdivovali kvalitu opracování kovu, přesnost osazení konstrukčních prvků, promyšlenost rozmístění vybavení. Vše bylo logické, funkční, efektivní, německá inženýrská škola se projevovala v každé maličkosti. K večeru bylo letadlo zabaleno, naloženo na železniční plošinu, transport se vydal na východ, do Moskvy, kde se měl osud trofejního Messerschmittu definitivně rozhodnout. Stane se pouhým muzejním exponátem, nebo klíčem k pochopení toho, proč sovětští piloti umírají v nerovném technickém boji, neznajíce plnou pravdu o nepříteli, kterého musí za každou cenu porazit. 15. července 1943. Výzkumný ústav vojenského letectva, letiště Čkalovský 30 km severovýchodně od Moskvy, střežené uzavřené území, kde se zkoušela veškerá nová letecká technika Sovětského svazu. Trofejní Messerschmitt Bf 109 Gustav 6 stál ve speciálním hangáru pod nepřetržitou hlídkou, mechanici ho 3 dny obnovovali po transportu, montovali křídla, kontrolovali řídící systémy, nalévali německé vysokooktanové palivo speciálně dovezené z trofejních skladů, měnili olej, kalibrovali přístroje, vše proto, aby letadlo bylo naprosto funkční, připravené k prvnímu zkušebnímu letu. Ale vyvstala nečekaná, delikátní, psychologická potíž, nikdo ze zkušebních pilotů nechtěl dobrovolně létat na nepřátelském stroji. Formálně byla vysvětlení rozumná, technická, neznámá technika, instrukce v němčině, riziko selhání nepochopitelných systémů, vysoká pravděpodobnost katastrofy. Ale skutečný důvod byl hlubší, iracionálnější, pověrečný odpor k symbolu nepřítele. Svastika na křídlech, i dočasně přemalovaná červenou hvězdou, vyvolávala podvědomý diskomfort. Německé nápisy gotickým písmem v kabině připomínaly tisíce padlých sovětských pilotů sestřelených tímto strojem nebo jeho sourozenci. Sednout si do sedačky, kde seděl mrtvý Němec, se zdálo rouhačstvím nebo prokletím. Náčelník VVS NII, generálmajor letectva Piotr Filin, 52letý veterán občanské války a Španělska, pragmatický, tvrdý muž nesnášející sentimentalitu, svolal poradu vedení ústavu a starších zkušebních pilotů 30. července v 10 hodin v konferenční místnosti velitelské budovy. Přítomno bylo 8 lidí, všichni profesionálové nejvyšší třídy s 1000 nalétanými hodinami na desítkách typů letadel, zkušení se vším, co v SSSR létalo, od zastaralých I-15 až po nejnovější lavočkiny a jakovlevy. Ale teď všichni seděli mlčky, vyhýbali se pohledu generála, chápali, že nyní zazní nepříjemná otázka vyžadující odpověď. Filin se neoháněl, řekl přímo. Soudruzi, máme před sebou úkol státního významu. Trofejní Messerschmitt musí být vyzkušen, otestován, plně prostudován. Potřebujeme dobrovolníka, nejlepšího z nejlepších. Kdo je připraven převzít odpovědnost? Ticho trvalo 20 sekund, nikdo nezvedl ruku. Major Suprun 50 zkušebních letů za sebou, obvykle první dobrovolník na jakoukoliv nebezpečnou úlohu, teď seděl nehybně, studoval si ruce, nakonec tiše řekl. Soudruhu generále, odmítám. Nepoletím na fašistickém stroji, je to proti mému přesvědčení.
ať schoří v pekle společně se všemi, kdo ho stavěli. Kapitán Stepanov, 30 letů za sebou, obvykle rozvážný a klidný, dodal. Soudruhu generále, souhlasil bych, ale nyní jsem nemocen. Vřed na žaludku se mi zhoršil. Lékaři zakázali stresové zátěže. Promiňte. Starší poručík Antonov, mladý, 24letý, 20 letů, zjevně chtěl souhlasit. Toužil po slávě a uznání, ale Filin ho zastavil pohledem. Antonove, jste příliš neskušený pro takové riziko. Pokud se něco pokazí, zahynete. Potřebujeme veterána, který cítí letadlo intuitivně, jehož reflexy jsou vypilované desetiletími. Počkáte na svou příležitost. Filin se díval na ostatní. Viděl neochotu, strach, pověru. Chápal, že násilím to nejde. Donucující rozkaz povede k nekvalitní práci, pasivní sabotáži. Potřeboval člověka, který půjde vědomně, dobrovolně, s pochopením důležitosti úkolu převyšujícího osobní předsudky. Vzpomněl si na kapitána Petra Michajloviče Stefanovského, 37letého, legendu zkušebního letectva, muže, který oblétl více než 200 typů letadel sovětských i trofejních, jediného, kdo zkoušel ukořistěný Focke-Wulf FV-190 v roce 1942 a přežil po 3 selháních motoru a nuceném přistání na jedno kolo. Stefanovský byl výjimečný, mlčenlivý, uzavřený, soustředěný. Žil prací, neměl rodinu, přátele, koníčky, celý jeho život se točil kolem letadel. Rozuměl jim lépe než lidem, cítil stroj jako prodloužení vlastního těla. Kolegové žertovali, že má místo krve letecký olej, místo srdce motor, místo nervů řídící lana. Filin mu zavolal osobně. Stefanovský byl na dovolené na chalupě v Podmoskoví, odpočíval po náročné zkoušce nového bombardéru PE-8, který ho předevčírem málem nezabil kvůli selhání hydrauliky při přistání. Rozhovor byl stručný. Petře Michajloviči, máme úkol. Trofejní Messerschmitt, Gustav 6. Potřeba oblítnout? Nikdo nechce. Souhlasíte? Pauza 5 sekund. Stefanovský vždy odpovídal rozvážně, s rozmyslem. Nakonec řekl. Souhlasím, soudruhu generále, ale s podmínkami. Filin s úlevou vydechl. Jaké podmínky, Petře Michajloviči? Mluvte. Stefanovský vyjmenoval metodicky. Za prvé prostuduju kompletní technickou dokumentaci. Minimálně 2 dny, nepoletím naslepo. Za druhé, přeložte z němčiny všechny pokyny provozní příručky. Najděte profesionálního technického překladatele. Za třetí, testovací start motoru, pozemní kontrola všech systémů, pojíždění, ujistit se, že vše funguje. Za čtvrté, první let krátký, maximálně 15 minut, výška ne výš než 2000 metrů, oblast letiště, bez akrobatických figur, jen základní hodnocení letových vlastností. Filin okamžitě souhlasil, bude splněno vše, začněte zítra. Dokumentace se již překládá, poručík Schmidt, německý žid, emigrant z Berlína, pracuje na instrukcích, mechanici jsou připraveni k testům. Vy jste hlavní, vaše podmínky jsou zákon. Stefanovský přijel následující den časně ráno. Prošel do hangáru, kde stál Messerschmitt. Obešel ho pomalu, dotýkal se potahu, nahlédl do vzduchotoku motoru, zkontroloval stav podvozku, prohlédl výzbroj, vylezl do kabiny, posadil se do pilotního sedadla. Zavřel oči, vnímal prostor. Těsný, kompaktní, ergonomický. Následující 2 dny nevylezl z kabiny, studoval každou páku, tlačítko, přepínač. Poručík Schmidt seděl vedle na žebříku, překládal nápisy, vysvětloval funkce. Stefanovský si zapisoval do notesu schémata, kreslil procedury startu, vzletu, přistání, kladl technické detailní otázky. Jak se reguluje stoupání vrtule, automaticky nebo ručně? Jak funguje chladicí systém, automat nebo ruční ovládání klapek chladiče? Kde jsou trimry, na kterých osách? Jak se ovládají klapky, hydraulika nebo mechanika? Kolik paliva v nádržích? Jaká spotřeba na různých režimech? Jaká rychlostní omezení podle výšek? Objevil kritické, důležité, nebezpečné rozdíly. Stoupání vrtule se regulovalo elektricky automaticky, u sovětských stíhaček bylo vše ruční, pilot neustále točil pákou, korigoval otáčky. Zde to dělal automat sám. Nezvyklé, lze zapomenout kontrolovat. Klapky hydraulické, u sovětských mechanické lanové, rychlost vysunutí jiná, zpoždění mezi příkazem a provedením delší, nutno brát v úvahu při přistání. Trimry na všech 3 osách, náklon, stoupání, klonění.
U sovětských jen na výškovém kormidlu. To zjednodušovalo pilotování, snižovalo únavu, zřejmá výhoda Němců. Chladič motoru s automatickým řízením teploty. U sovětských pilot sledoval teplotu neustále, ručně otevíral a zavíral klapky, rozptyloval se od boje. Zde automatika uvolňovala pozornost pro to podstatné. Stefanovský si dělal závěry, zapisoval do notesu. Německý stroj je více automatizovaný. Pilot se soustředí na bojovou taktiku, ne na ovládání pomocných systémů. To dává výhodu. Menší únava, vyšší efektivita boje. Sovětské stíhačky vyžadují od pilota, aby byl současně pilotem, mechanikem, inženýrem, žongloval 5 úkoly najednou. Německý pilot žongluje 2. Rozdíl je kolosální, zejména v dlouhém boji, kdy je únava kritická. 24. července proběhly pozemní zkoušky. Stefanovský nastartoval motor Daimler-Benz DB605. Motor zařval mocně, rovnoměrně. Vibrace minimální, zvuk čistý bez detonací a klepání. Německá přesnost výroby se projevila okamžitě. Zahřál na provozní teplotu, zkontroloval všechny režimy od volnoběhu po maximální otáčky, motor reagoval plynule, poslušně, spolehlivě. Pojel po letištní ploše, podvozek úzký, letadlo klouzalo doleva doprava, vyžadovalo neustálou práci pedály. U sovětských stíhaček byl podvozek širší, základna stabilnější. Toto byl první prakticky zjištěný nedostatek. Večer 24. Stefanovský zavolal manželce Marii, vzácnost pro něj, obvykle se o pracovních záležitostech nedělil, ale dnes cítil potřebu říct něco důležitého pro případ, že se zítra něco pokazí. Mášo, zítra letím na trofejní německé stíhačce. Neboj se, jsem připraven. Prostudoval jsem vše, ale kdyby něco, věz, že tě miluji, i když to říkám zřídka. Marie mlčela, pak tiše. Petjo, vrátíš se, vždycky se vracíš, jsi nejlepší, věřím ti. Stefanovský položil sluchátko, šel spát v 10 večer jako vždy před důležitým letem, usnul okamžitě, nesnil se mu žádný sen, organismus šetřil energii pro zítřejší zkoušku, která navždy změní jeho chápání války. 25. července 1943, přesně v 9 hodin ráno. Letiště Čkalovský, počasí ideální pro zkušební let. Obloha čistá, bezoblačná, jasně modrá, vítr slabý, 3 metry za sekundu od jihozápadu. Viditelnost 20 km, teplota plus 22 stupňů, atmosférický tlak 760 mm rtuťového sloupce. Podmínky, jaké bývají jednou týdně v létě. Osud letové zkoušce přál. Na letové ploše se sešel tým pozorovatelů. Generál Filin s dalekohledem, 5 inženýrů z notesy na poznámky, 3 mechanici připravení k havarijním akcím, 2 zdravotníci z nosítky u sanitky, standardní procedura pro případ katastrofy, která při zkouškách trofejní techniky byla nezanedbatelnou pravděpodobností. Messerschmitt Bf 109 Gustav 6 stál na startu. Svastika na křídlech přemalována sovětskými červenými hvězdami, dočasně nanesená vodou rozpustitelnou barvou, aby ho nespletli vlastní protiletadloví střelci. Trup, šedozelená německá kamufláž ponechaná beze změny, 3listá vrtule VDM černá, matná, nehybná, čekající na příkaz k oživení. Stefanovský šel k letadlu pomalu, klidně, v rukou opotřebovaný notes s procedurálními poznámkami. Letecká kombinéza zapnutá až ke krku. Kožená helma s rádiovými sluchátky, ochranné brýle zvednuté na čelo, tvář soustředěná, bez emocí, bez nervozity, bez strachu. Absolutní profesionál, jdoucí na běžnou, avšak kriticky důležitou práci. Obešel letadlo naposledy, vizuálně zkontroloval stav potahu, podvozku, kormidel, vše jako před 3 hodinami, kdy kontroloval před úsvitem. Nic se nezměnilo, ale rituál předletové kontroly je posvátný. Nelze ho porušit, ani když je člověk přesvědčen, že je vše v pořádku. Vyšplhal na křídlo, držel se madel, nahlédl do kabiny, posadil se do pilotního sedadla. Těsného, ale pohodlného. Připoutal se rameními i bedry, utáhl pásy až k pocitu spolehlivé fixace. Zkontroloval volnost pohybu rukou a nohou. Dosáhne na všechny páky bez napětí. Německá ergonomie promyšlená dobře i přes těsnost. Zavřel kryt kabiny, posunul dozadu po kolejnicích, zajistil zámky, těsnost neúplná, ale dostatečná. Výhled skrz prosklení vynikající, transparentnost skla vysoká, německá optika kvalitní. Procedura startu motoru začala metodicky,
postupně, z paměti natrénované za 2 dny. Zapálení zapnout, otočení klíče doprava, palivové čerpadlo ruční, 5 stlačení páky k vytvoření tlaku v systému, páka plynu na 1/3 otevření škrticí klapky, magneto zapnout oba okruhy, startér stisknout červené velké tlačítko na přístrojové desce. Elektrický startér zavil vysokým tónem, kliková hřídel motoru Daimler-Benz DB605 se protočila pomalu, těžce. První válec vzplanul, druhý, třetí, 12 válců uspořádaných do V postupně začalo pracovat. Motor chytil na první pokus, zařval rovnoměrně, mocně, 1475 koňských sil se probudilo, připravených táhnout 3tonový stroj do nebe fantastickou rychlostí. Stefanovský sledoval přístroje. Teplota oleje stoupá, 20, 30, 40 stupňů, tlak oleje stabilní, 6 atmosfér, teplota chladicí kapaliny stoupá rovnoměrně. 50, 60, 70, otáčky motoru 1000 na volnoběh, vibrace minimální, téměř nepostřehnutelné. Německé vyvážení klikové hřídele dokonalé. Sovětské motory M105 vibrovaly 2krát silněji. Zahříval 5 minut do provozní teploty 90 stupňů, zkontroloval funkci automatu krokování vrtule, přesunul ovládací páku z polohy malý krok na velký. Vrtule reagovala plynule, poslušně. Otáčky se změnily odpovídajícím způsobem. Automatika fungovala bezchybně. Hlásil po rádiu stručně. Základna, motor pracuje normálně. Pojíždím na vzletovou. Vyjetí na vzletovou dráhu bylo první vážnou zkouškou. Podvozek úzký, vzdálenost mezi hlavními koly pouhé 2,40 cm, u sovětských jaků 3 metry. Rozdíl kritický pro stabilitu při pojíždění. Letadlo klouzalo doleva při přidání plynu kvůli reaktivnímu momentu pravotočivé vrtule, vyžadovalo neustálou korekci pravým pedálem směrového kormidla. Noha se napínala, po minutě pojíždění se již ozývala únava. Představil si, co bude po půlhodinovém boji, noha unavená kriticky. Němečtí piloti si asi zvykli, trénovali svaly speciálně, otočil se na vyčkávací pozici, vyrovnal se s osou betonové dráhy, zastavil. Poslední kontrola před vzletem. Trimry v neutrále, klapky zatažené, vrtule na malý krok automaticky, směs bohatá, chladič pootevřený automaticky. Vše připraveno. Hlášení, základna, vzlétám. Filin odpověděl, povoluju vzlet, hodně štěstí, Petře Michajloviči. Stefanovský posunul páku plynu vpřed plynule, ale jistě až na doraz, motor zařval ohlušujícím způsobem. Síla 1500 koní trhala letadlo kupředu. Rozjezd začal prudký, nečekaně rychlý. Za 4 sekundy ukazoval rychloměr 100 km za hodinu. U Jaku 9 zabral rozjezd na 106 sekund. Rozdíl půl vteřiny se zdá maličkost, ale ve vzdušném boji je to propast mezi životem a smrtí. Pedály pracovaly nepřetržitě, kompenzovali klouzání, pravá noha již unavena, rychlost 120, 140, ocas se zvedl sám, výhled dopředu se zhoršil, dlouhý nos motoru zakryl obzor, musel se dívat do stran, určovat směr letu. 160 kilometrů zatáhl za řídící páku jemně, bez trhnutí. Nos se zvedl, kola se odtrhla od betonu čistě, lehce, letadlo vzlétlo. Přechod ze země do vzduchu byl plynulý, přirozený. Stroj chtěl létat, to bylo cítit okamžitě. Aerodynamika fungovala dokonale. Zatahal podvozek hydraulickou pákou, zaslechl lehké hučení mechanismu. Kola se zatáhla do výklenků za 10 sekund, rychleji než u sovětských strojů, kde to trvalo 15 až 20 sekund a při selhání hydrauliky bylo nutné ruční pumpování. První dojem se sformoval okamžitě, jasně, nezpochybnitelně. Letí jako šíp, lehce, rychle, ochotně. Ovládání citlivé, přesné, stroj poslouchá sebemenší pohyb páky. Sovětské stíhačky vyžadovaly větší úsilí na kormidlech. Zde je vše jemné, citlivé. Stoupání začalo s nastavením úhlu 30 stupňů, rychlost 250 km za hodinu, variometr ukazoval rychlost stoupání 17 metrů za sekundu. Stefanovský znal čísla sovětských strojů nazpaměť. Jak 9 stoupal 12 metrů za sekundu. Rozdíl 5 metrů každou sekundu znamenal, že za minutu boje bude německá stíhačka o 300 metrů výš než sovětská, za 2 minuty o 600. Výška v boji je kritická. Kdo je výš, útočí shora s využitím gravitace k rozjezdu. Kdo je níž, je terčem. Výšku 2000 metrů nabral za 2 minuty 10 sekund, jak by potřeboval 3 minuty. Úspora 50 sekund v boju znamená život nebo smrt.
možnost zaujmout útočnou pozici jako první, nebo dostat dávku dozad od nepřítele, který se nepozorovaně přiblížil šora. Vyrovnal horizontální let ve výšce 2000, nastavil cestovní režim motoru 80% výkonu, otáčky 2300, rychlost se stabilizovala na 520 km za hodinu, lehce, pohodlně, bez napětí konstrukce. Letadlo žádalo víc, bylo cítit, že se může rozjet podstatně výš. Přidal plyn na 100% jmenovitého výkonu, DB605 zařval plným hrdlem, tah prudce vzrostl, rychloměr se dal do pohybu. 550, 580, 600, 620, 640 km za hodinu. Stabilizace, dál to nejde, odpor vzduchu vyrovnal tah motoru. 640 proti 580 u Jaku 9, rozdíl 60 km za hodinu. Němec vždycky rychlejší, vždycky dožene nebo unikne. Absolutní kontrola boje. Sovětský pilot si nevybírá, zda bojovat či ne, Němec vybírá za něj. Stefanovský mluvil do rádia, hlas klidný, ale napjatý, slova volil pečlivě, vědom si toho, že záznam běží na magnetofon a bude analyzován. Základna, rychlost 640 dosažena snadno. Stroj letí jako sen. Stabilita vynikající, žádné vibrace. Motor pracuje rovnoměrně. Mocně. Toto je naprosto jiná úroveň techniky. Filin poslouchal dole, tvář kamenná, chápal, že každé stefanovského slovo je rozsudek nad sovětským leteckým průmyslem zaostávajícím za německým o roky. Ale pravdu je třeba znát, aby se odstup napravil. Ne zavírat oči a předstírat, že je vše v pořádku, zatímco piloti umírají v nerovném technickém střetnutí. Test manévrovatelnosti začal zatáčkami. Levá zatáčka, náklon 60 stupňů, rychlost 400 km za hodinu. Křidélka se vychýlila lehce, poslušně, letadlo se naklonilo ochotně. Bez odporu vstoupilo do zatáčky plynulé, koordinované. Přetížení 3 jednotky tlačilo do sedačky snesitelně, zatáčel plný kruh 360 stupňů, stopky ukázaly 18 sekund. Jak 9 dělal zatáčky za 19 až 20 sekund. Němec rychlejší o vteřinu či 2. Výhoda malá, ale znatelná. Pravá zatáčka? Obdobně. Výškové kormidlo také lehké, přesné, citlivé, trimmer funguje, pomáhá udržet přetížení bez trvalého úsilí na páce. U sovětských stíhaček unavily ruce po 20 minutách zatáčkového boje. Zde únava přicházela pomaleji, automatizace pomáhala soustředit se na taktiku, ne na fyzické úsilí překonávání odporu kormidel. Zkontroloval chování při nízké rychlosti, ubral plyn, rychlost klesla. 350, 300, 250 km. Při 250 se ovládání stalo těžkým, váhavým, křidélka vyžadovala větší úsilí, zatáčky byly pomalé, neochotné. Toto byla zjištěná slabost. Při nízké rychlosti se sovětské stíhačky Jak a La točily lépe, lehčeji, ostřeji, výhoda Němců mizela. Taktický závěr se sformoval sám. Zatáhnout Němce do zatáčkového boje na rychlosti pod 300 km, tam jsou sovětské stroje rovnocenné nebo lepší. Vyhýbat se boji při vysoké rychlosti, kde Němec dominuje absolutně. Zkouška střemhlavého letu byla závěrečným testem. Zvedl nos vzhůru do výšky 2500 metrů, převrátil se na záda, zatáhl zapáku, vstupoval do střemhlavého letu v úhlu 45 stupňů. Země se přibližovala prudce, rychloměr nabíral 600, 650, 680, 700 km za hodinu. Vibrace se objevily znatelné, ale ne kritické, letadlo se drželo stabilně, pevně, konstrukce snášela zatížení bez známek destrukce či flatru. Sovětské stíhačky při rychlosti nad 650 začínaly nebezpečně třást, křídla vibrovala, křidélka ztrácela účinnost, piloti se báli překročit limit. Zde byl limit výš minimálně o 50 km. Bezpečnostní rezerva konstrukce větší. Německé inženýrství se projevovalo v kritických detailech. Vyvedl ze střemhlavého letu ve výšce 1000 metrů, přetížení 4 jednotky, krev odtekla z hlavy do nohou, zrak stemněl na vteřinu, obnovil se. Letadlo vyšlo poslušně, bez problémů, výška 1200, stabilizace. 15 minut letu uplynulo, palivo se spotřebovávalo střídmě, zásoba ještě na hodinu, ale úkol splněn, první dojem získán úplný, komplexní, šokující. Čas vracet se, hlásit pravdu hořkou, nepříjemnou, nezbytnou. Otočil se směrem na letiště, snesl se do 500 metrů,
Rychlost 200. Vypustil podvozek, klapky. Hydraulika pracovala rychle, spolehlivě. Nájezd na přistání standardní, sjezdovka 5 stupňů, rychlost 180 km. Země se přibližovala, 100 metrů výška, 50, 20, vyrovnání, dotyk předními koly tvrdý, podvozek úzký, letadlo poskočilo, druhý dotyk hlavními koly hrubý, dojezd 400 metrů, brzdy fungovaly efektivně, zastavení, motor na volnoběh, pojel ke stání, vypnul motor. Ticho. Stefanovský seděl nehybně 30 sekund, ruce na kolenou, díval se před sebe čelním sklem do nebe prázdného, klidného, lhostejného. Myšlenky vířily chaoticky, těžce. Chápal, že poznal pravdu, kterou nechtěl znát. Pravdu o tom, že sovětští piloti bojují na technice horší, prohrávající ve všech parametrech kromě jednoho. Manévrovatelnost při nízké rychlosti, což nestačí k vítězství. Mechanici otevřeli kryt kabiny, zeptali se. Soudruhu kapitáne, vše v pořádku. Cítíte se dobře? Stefanovský přikývl mlčky. Vylezl z kabiny pomalu, nohy jako vata od napětí a adrenalinu, sestoupil na zem. Přistoupil generál Filin, tvář tázavá, očekávající verdikt. Filin se zeptal přímo. No a co, Petře Michajloviči, vaše dojmy? Stefanovský se na něj dlouho díval, pak tiše pronesl, aby ho slyšeli jen ti nejblíž. Soudruhu generále, my bojujeme proti tomuhle? Filin přikývl. Bojujeme. Každý den ztrácíme lidi. Stefanovský zavřel oči, otevřel je, řekl slova, která si zapamatoval do konce života on sám i všichni, kdo je slyšeli. Nemáme šanci. Stroj rychlejší o 60 kilometrů stoupá o 5 metrů za sekundu rychleji. Pevnější, spolehlivější, lépe automatizovaný. Pilot se unaví méně, efektivita boje vyšší. Prohrýváme technicky katastrofálně. Vítězíme jen počtem a obětmi, 3 naši na jednoho jejich. To je cena technologického zaostání. To je pravda, kterou musíme znát, abychom ji mohli napravit. Zavládlo těžké, tísnivé ticho. Všichni mlčeli, vpitivali uslyšanoje. Filin sevřel čelist, přikývl. Děkuji za upřímnost, Petře Michajloviči. Pravda je potřeba, jakkoliv hořká. Pojďme na rozbor letu, zapíšeme vše detailně, předáme konstruktérům, snad ještě něco stihneme napravit do konce války. Stefanovský šel za generálem, ohlédl se za Messerschmittem, který stál mlčky, svědčil o německé technické převaze. Pomyslel na tisíce sovětských pilotů bojujících proti takovým strojům, aniž znají plnou pravdu, umírajících v nerovném boji. Slza vytryskla nevyžádaně, nečekaně, rychleji se třel, nelze ukazovat slabost. Ale uvnitř se něco zlomilo. Iluze rovnosti techniky se rozbila o realitu kruté, matematické, nevyvratitelné. 2 hodiny po přistání, 12:30 odpoledne, místnost rozboru letu v hlavní budově VVS NII. Malá, strohá, funkční místnost, stěny natřené úřední zelenou barvou, dlouhý dubový ošoupaný stůl, 12 židlí kolem, na stěně mapa Evropy s vyznačenými frontovými liniemi, tabule na kreslení schémat, v rohu cívkový německý trofejní magnetofon, zaznamenávající každé slovo pro historii a analýzu. Přítomno 9 osob. Generál Filin v čele stolu, kapitán Stefanovský po jeho pravici, 5 inženýrů NII z notesy, tuškami, logaritmickými pravítky, stenografka starší seržant Zoja Petrovová zapisující doslovný přepis, spojovací důstojník pro předání urgentních informací do Moskvy, pokud bude třeba. Filin zahájil poradu formálně, oficiálně. Soudruzi, 25. červenec 1943, rozbor zkušebního letu, trofejní stíhačky Messerschmitt Bf 109 Gustav 6, zkušební pilot, kapitán Stefanovský Pjotr Michajlovič, trvání letu 15 minut, úkol primární hodnocení letově technických charakteristik. Petře Michajloviči, hlaste dojmy detailně, technicky, bez emocí, jen fakta, čísla, srovnání s našimi stroji. Toto je dokument státního významu, bude předán konstruktérům Jakovlevovi, Lavočkinovi, Mikojanovi. Na vaší analýze závisí, jak rychle zmenšíme odstup. Stefanovský vstal, přistoupil k tabuli, vzal křídu, začal kreslit srovnávací tabulku metodicky, strukturovaně. Mluvil pomalu, zřetelně, dával stenografce čas zapsat každé slovo. Soudruhu generále, soudruzi inženýři, hlásím v 5 kritických kategoriích. Rychlost, stoupavost, výzbroj, rozhled, ovládání a spolehlivost.
U každé uvedu naše a německá čísla, taktické závěry, konstrukční doporučení. Kategorie první, maximální rychlost horizontálního letu. Parametr určující, kdo kontroluje boj, kdo si může vybrat útočit nebo ustoupit. Napsal na tabuli do sloupců. BF 109 Gustav 6, výška 6000 metrů, rychlost 640 km za hodinu. Ověřeno osobně dnes ve výšce 2000, ukázalo 640. V 6000 podle německé dokumentace bude analogicky. Jak 9, výška 6000, rychlost 580 km za hodinu maximum podle pasportních údajů, reálně v jednotkách 570 kvůli opotřebení motorů a neoptimální regulaci. Lavočkin La 5 FN, výška 6000, rychlost 590 km pasport, reálně 580 v nejlepším případě. Rozdíl Němec minus, naše nejlepší činí 50 až 70 km za hodinu. To je propast, pánové. Inženýr Jakovlev Oleg Konstantinovič, synovec hlavního konstruktéra Alexandra Sergejeviče Jakovleva, 32letý, specialista na aerodynamiku, přerušil. Soudruhu kapitáne, ale 50 kilometrů je pouhých 8% rozdílu. Je to vůbec kritické? Stefanovský se k němu otočil, podíval se na něj těžce, odpověděl. Soudruhu inženýre, ve vzdušném boji je 8% rozdíl mezi životem a smrtí. Němec letící 640 vždycky dožene našeho letícího 580, čas dohánění na 10 km činí 3 minuty. Náš pilot nestihne dojít ke svým, bude sestřelen. Pokud se Němec rozhodne odejít z boje, náš ho nikdy nedožene. Němec kontroluje boj absolutně. Vybírá si, kdy bojovat a kdy odejít. Náš si nevybírá. To je taktické otroctví. Kategorie druhá. Stoupavost. Vertikální rychlost stoupání. Parametr určující, kdo zaujme útočnou pozici šora s využitím gravitace k rozjezdu a překvapení. BF 109. Stoupavost u země 17 metrů za sekundu, ověřeno dnes ve výšce 5000 metrů 13 metrů podle dokumentace. Jak 9. Stoupavost u země 12 metrů za sekundu pasport, reálně 11 v jednotkách na 5009 metrů. LA 5 u země 14 metrů pasport na 5010. Rozdíl Němec minus naše, 4 až 6 metrů za sekundu. Za minutu boje bude Němec výš o 300 metrů, za 2 minuty o 600. Výška je život. Kdo je výš, útočí neviditelně shora, rozjíždí se na 700 km ve střemhlavém letu. Kdo je níž, je terčem, který nevidí, odkud smrt přiletí. Inženýr Lavočkin Semjon Aleksejevič, stejného příjmení, ale ne příbuzný konstruktéra, 28letý, specialista na motory, se zeptal: Petře Michajloviči, co když náš pilot začne stoupat dříve než Němec? Zaujme pozici jako první. Stefanovský zavrtěl hlavou. Soudruhu Lavočkine, Němci hlídkují ve výšce 7 až 8 tisíc metrů neustále. Naši na 4 až 5 kvůli tomu, že motory M105 ztrácejí výkon ve výšce kriticky. Němec je již výš, když boj začíná. Plus pokud oba začnou stoupat současně, Němec ho stejně předžene za 2 minuty. Fyzika je neúprosná. Výkon motoru 1475 koní, u Němce proti 1240, u M105, rozdíl 235 koní, téměř 20%. To je kolosální. Kategorie třetí. Výzbroj, palebná síla a munice. Parametr určující, kolik kovu za sekundu letí do nepřítele a jak dlouho lze střílet. BF 109, Gustav 6, jeden 20 mm kanón MG 151, kadence 700 výstřelů za minutu, munice 200 granátů, čas nepřetržité palby 17 sekund, plus 2 13 mm kulomety MG 131, kadence 900 výstřelů za minutu každý, munice 300 nábojů na hlaveň, čas palby 20 sekund. Celková hmotnost sekundové salvy 2,8 kg olova a oceli letícího do cíle každou sekundu. Jak 9, jeden 20 mm kanon ŠVK, kadence 800 výstřelů za minutu teoreticky, reálně 600 kvůli častým poruchám a přehřátí, munice 120 granátů, čas palby 12 sekund, plus 1,12,7 mm kulomet UBS, kadence 1000 výstřelů za minutu, munice 200 nábojů, čas palby 12 sekund. Celková hmotnost salvy 1,6 kg za sekundu. Němec střílí o 75% více kovu za sekundu,
plus munice o 60% více, může střílet déle, přesněji, smrtonosněji. Náš vyčerpá munici rychle, pokud nesestřelil z první dávky. Druhá šance nemusí být. Filin poslouchal s mračením, zapisoval si čísla do notesu, zeptal se: Petře Michajloviči, ale vždyť naši ESA, Pokryškin, Kožedub, Rečkalov sestřelují Němce desítkami. Jak je to možné, když je technika tolik horší? Stefanovský odpověděl pomalu. Vážil slova. Soudruhu generále, ESA jsou jeden z 1000 pilotů. Přírodní géniové kompenzující nedostatek techniky mistrovstvím, taktikou, lstí. Pokryškin vytvořil formuli výška, rychlost, manévr, palba. Využívá přednosti našich strojů, manévrovatelnost při nízké rychlosti, vyhýbá se boji ve výšce a rychlosti, kde Němci dominují, sestřeluje ne díky technice, ale navzdory ní. Ale zbývajících 999 pilotů jsou obyčejní, průměrní, ne géniové. Ti umírají. Statistika za rok 1943 ukazuje poměr ztrát 3 naši na jednoho sestřeleného Němce. To je cena technologického zaostání, soudruhu generále. 3 životy za jeden. Zavládlo tísnivé, tíživé ticho. Stenografka Petrovová přestala psát. Dívala se na Stefanovského s hrůzou v očích. Ztratila bratra pilota v roce 1942 u Stalingradu. Teď chápala proč. Technika byla horší. Nevěděl, proti čemu bojuje, útočil čelem, myslel si, že je to rovný boj. Ukázal se pomalejší, slabší, zranitelnější. Zahynul, aniž pochopil, proč prohrál. Slzy jí stékaly po tvářích. Rychle je setřela, vrátila se ke stenogramu, ruka se jí třásla. Kategorie 4. Rozhled z kabiny, viditelnost kolem letadla, parametr určující, zda pilot vidí útok včas, zda se může uhnout. BF 109. Rozhled dopředu špatný, dlouhý nos motoru zakrývá, při vzletu a přistání je nutné dívat se do stran, podstatný mínus. Rozhled dozadu vynikající, kryt kapkovitý, prosklení úplné, pilot vidí celou zadní polosféru, vidí útočníka ze zadu šora, standardní sovětská taktika, stihne uhnout zatáčkou nebo střemhlavým letem. To zachraňuje život. Jak 9, rozhled dopředu dobrý, nos krátký, vzlet a přistání pohodlné, bezpečné. Rozhled dozadu špatný, pancéřové opěradlo za hlavou pilota tloušťky 8 mm zakrývá výhled. Kryt starého typu s tlustými rámy. Pilot nevidí útok ze zadu šchora, umírá, aniž pochopí, odkud výstřel přišel. Většina našich ztrát přesně takhle. Neviditelný útok ze zadu. La-5 ještě hůř. Radiální motor AH-82 zakrývá výhled dopředu částečně. Kryt uzavřeného typu s pancéřovým sklem. Rozhled dozadu minimální, téměř žádný. Pilot letí poloslep, přežívá jen díky neustálému otáčení hlavy a spolubojovníkovi varujícímu po rádiu. Ale rádiospojení je nespolehlivé. Často selhává, pak je slepota absolutní, smrtelná. Taktický závěr. Německá taktika využívá rozhled dozadu. Útočí, pokud jsou pronásledováni, vidí Sovět na ocasu, uhnou, zmizí. Sovětská taktika je slepá, útočí, nevidí, že zezadu zašel Němec, dostanou dávku dozad, umírají. Kategorie 5. Ovládání, ergonomie, automatizace, parametr určující, jak se pilot v boji unaví, zda se soustředí na taktiku, nebo se rozptyluje se systémy. BF 109. Trimry na všech 3 osách. Náklon, stoupání, klonění. Pilot nastaví letový režim trimry, letadlo letí samo. Ruce, nohy volné, neúnavné. Automat krokování vrtule elektrický, pilot nemyslí na otáčky motoru, automat reguluje optimálně. Automat ovládání chladiče, teplota se drží sama, není třeba sledovat, otevírat, zavírat klapky. Pilot se soustředí na boj, na nepřítele, na taktiku. Únava nastupuje pomalu, po hodině, půl druhé aktivních akcí. Jak 9, trimr jen na výškovém kormidlu, náklon a klonění bez trimru, pilot drží úsilí na páce a pedálech neustále, ruce, nohy unaveny kriticky po 30 minutách. Krok vrtule ručně pákou, pilot sleduje otáčky neustále, koriguje každou minutu, rozptyluje se od boje. Chladič ručně, teplota skáče, nutno otevírat, zavírat, sledovat, nepřehřát, nepodchladit. Další úkol, rozptylující pozornost. Ve výsledku pilot žongluje 5 úkoly najednou. Pilotování, střelba, taktika, řízení motoru, řízení chlazení. Kritická únava po 30 minutách boje,
Efektivita klesá, chyby rostou, smrt je pravděpodobná. Inženýr Mikojan Stepan Anastazjevič, bratr konstruktéra Artyoma Ivanoviče Mikojana, 35letý, šéf elektrického vybavení, horlivě namítl. Soudruhu Stefanovský, ale automatizace je složitost, zranitelnost. Pokud automat selže, pilot je bezmocný. Náš systém ruční je spolehlivý, automaty se porouchají. Stefanovský zavrtěl hlavou. Soudruhu Mikojane, německé automaty se neporouchají. Kvalita výroby je nejvyšší. Za 15 minut letu dnes vše fungovalo bezchybně. Podle statistik trofejních strojů jsou selhání automatů vzácnější než 1 na 1000 hodin letu. Naše ruční systémy jsou jednoduché, ale vyžadují neustálou pozornost. Unavují pilota kriticky. Unavený pilot dělá chyby, reaguje pomaleji, umírá. To je cena falešné spolehlivosti jednoduchosti. Kategorie 6. Spolehlivost motoru a konstrukce, četnost poruch, odolnost, parametr určující, kolik letadel se ztrácí ne nepřátelskou palbou, ale technickými problémy. Daimler-Benz DB605 funguje rovnoměrně, bez detonací, přehrátí, klepání, teplota stabilní, tlak oleje konstantní, vibrace minimální, vyvážení dokonalé, životnost do generální opravy 100 hodin podle dokumentace, poruchy vzácné, statistika trofejních ukazuje jedno selhání na 800 hodin na letu celkového parku, 10% německých stíhaček se ztrácí z technických příčin za války. M105 funguje s periodickými detonacemi, často se přehřívá, vyžaduje snížení režimu, tlak oleje skáče, vibrace silné kvůli nepřesné balanci klikové hřídele, životnost do generálky 50 hodin reálně, i když pasport slibuje 75, poruchy časté každých 200 hodin na letu parku statisticky, 30% našich stíhaček se ztrácí technickými poruchami, ne nepřítelem, trojnásobný rozdíl oproti Němcům. Ztrácíme letadla, která mohla bojovat, piloty, kteří mohli žít, kvůli nízké kvalitě výroby motorů, nedostatečné kontrole technologie, spěchu splnění plánu za každou cenu, i cenu spolehlivosti. Filin zvedl ruku, zastavil Stefanovského. Dost, Petře Michajloviči. Obraz je jasný. Technika horší ve všech parametrech, kromě jednoho, jakého? Stefanovský odpověděl. Kromě manévrovatelnosti při nízké rychlosti, soudruhu generále. Při rychlosti pod 300 km za hodinu v zatáčkovém boji se naše jaky a lej točí lépe než Němec. Ovládání mesera stěžkne při nízké rychlosti, naše zůstávají lehké, citlivé. To je jediná výhoda, kterou lze takticky využít. Zatáhnout Němce do zatáčkového boje nízko, pomalu, tam jsme rovnocení nebo silnější. Vyhýbat se boji vysoko, rychle, tam jsme odsouzeni. Filin položil hlavní otázku, která všechny trápila. Petře Michajloviči, co dělat teď, okamžitě? Novou stíhačku vytvořit nelze. To jsou roky, minimálně 3. Jak bojovat s tím, co máme? Jak snížit ztráty ze 3:1, alespoň na 2:1 nebo paritu? Stefanovský přistoupil k tabuli, napsal velkými písmeny 5 bodů, mluvil pevně. Jistě. První pravidlo výšky. Nezapojovat se do boje, pokud je Němec výš o 500 metrů a více. Střemhlav se rozjede na 700 km, uniknout nelze. Lepší ustoupit, zachránit stroj a život. Živý pilot zítra Němce sestřelí, mrtvý nikdy. Druhé pravidlo rychlosti. Nehonit unikajícího Messerschmitta je rychlejší, unikne zaručeně. Hon je plýtvání palivem a časem. Lepší hlídkovat v zóně, čekat další cíl, útočit s výhodou. Třetí pravidlo manévru. Zatáhnout Němce do zatáčkového boje ve výšce pod 2000 metrů, rychlosti pod 350 km. Tam se naše letadla točí lépe, Němec stěžkne, stává se zranitelným, lze zajít do ocasu, sestřelit. Čtvrté pravidlo početnosti. Vždy 2:1 nebo 3:1. Početní převaha. Souboj 1 na 1 rovná se smrti. Německá technika je lepší. Skupinový boj je šance. Koordinace poráží techniku. Útok současný z různých směrů, Němec nemůže odrazit 3 na 1. Páté pravidlo útoku. Útočit jen při výhodě. Výška nebo početnost nebo překvapení. Bez výhody ustoupit, není to ostuda, je to taktika. Mrtvý hrdina nestřílí Němce, přeživší chytrák je sestřeluje. Filin poslouchal, přikyvoval, zapisoval si. Řekl, správně, Petře Michajloviči. Toto je nutné donést všem plukům okamžitě. Direktiva stavky. Přeškolení leteckého personálu.
Oficiálně to nazveme zlepšení taktické spolupráce, reálně naučit bojovat proti nadřazené technice. Pojedete do 5 frontových pluků, 2 týdny na pluk, vyškolíte velitele, oni vyškolí piloty. Zachrání to tisíce životů. Stefanovský souhlasil. Splním, soudruhu generále. Ale žádám o povolení říct jim plnou pravdu. Neskrývat, o kolik je technika horší. Lež zabíjí silněji než německé kulky. Pravda dává pochopení, jak přežít. Filin se zamyslel, zavrtěl hlavou. Pravdu řeknete velitelům pluků, důstojníkům, ale řadovým pilotům dávkovaně. Neříkejte, že je horší o polovinu. Řekněte, že trochu horší. Kompenzuje se taktikou. Pokud se dozví plnou pravdu, morálka klesne, rozhodnou, že jsou odsouzení, začnou chybovat ze strachu. Psychologie je jemná věc. Polopravda je někdy užitečnější než plná pravda. Stefanovský vnitřně nesouhlasil, ale mlčel. Chápal logiku generála, někdy je lež ke spáse oprávněná, pokud pravda zabíjí naději. Ale zůstal hořký pozůstatek. Znamená to, že tisíce pilotů budou bojovat, aniž vědí, proti čemu skutečně. Zahynou v nevědomosti. A on bude mlčet, střežit tajemství. To je těžší, než létat pod palbou. Porada skončila ve 14 hodin, 2,5 hodiny rozhovoru, stenogram na 40 stran, dokument s razítkem přísně tajné, zvláštního významu, 3 exempláře. Jeden Stalinovi, druhý vrchnímu velení, třetí konstruktérům Jakovlevovi, Lavočkinovi, Mikojanovi. Všichni odcházeli mlčky, zdrceni. Poznali pravdu, kterou nechtěli znát. Technika je horší, piloti umírají, válka bude dlouhá, krvavá, vítězství přijde, ale za děsivou cenu, dokud nedohoní Němce technologicky, nebo je nezavalí počtem. Třetí cesta není. Stefanovský zůstal v místnosti sám, seděl u stolu, díval se na popsanou tabuli. Čísla se dívala zpět obvinujícím způsobem. 640 proti 580, 17 proti 12, 3:1 ztráty. Matematika války nemilosrdná. Slza stekla po tváři poprvé za 3 roky služby. Ne ze strachu, z bezmoci. Znát pravdu a nemocí říct všem. Vidět, jak umírají, protože nevědí, proti čemu bojují. To je mučení horší než fyzické. Morální agónie, daň za vědění, prokletí profesionála vidoucího pravdu, když jsou všichni slepí. 5. srpna 1943 letiště 32 gardového stíhacího leteckého pluku, Kubaň 120 km od frontové linie. Vedro nesnesitelné, 38 stupňů ve stínu. Prach se zvedá při každém pohybu. Stíhačky Jak-9 a La-5 stojí na stanovištích ukryté maskovacími sítěmi, mechanici opravují poškozené stroje vrácené z ranního boje z průstřely v křídlech, trupech. Válka probíhá každý den bez přestávky. Pluk ztrácí průměrně 2 letouny denně, doplňování probíhá s obtížemi. Továrny nestíhají, piloti jsou kriticky unavení, morálka klesá. Velitel pluku, podplukovník Aleksandr Ivanovič Pokryškin, 31letý, 59 oficiálních vítězství, reálně kolem 100. Legenda sovětského letectva, hrdina Sovětského svazu, muž, který pochopil pravdu o německé technice dříve než ostatní. Po roce války, po 15 padlých kamarádech. Vyvinul vlastní taktiku, jejíž formule se stala slavnou. Výška, rychlost, manévr, palba. Využil jediné výhody sovětských strojů. Manévrovatelnost při nízké rychlosti, vyhýbal se boji, kde Němci dominovali, přežíval, vyhrával, učil ostatní. Ale ne všichni poslouchali, ne všichni chápali, mnozí pokračovali v boji starým způsobem, útočili čelem, umírali, aniž pochopili proč. Pokryškin vítal Stefanovského osobně. Věděl o letu na trofejním Messerschmittu. Čekal potvrzení svých závěrů, doufal, že nyní oficiálně uznají správnost jeho taktiky. Rozšíří ji na všechny pluky povinně rozkazem Šora, ne dobrovolným uplatněním nadšenci. Stisk ruky, pevný, úctivý, vzájemný. 2 profesionálové nejvyšší třídy, jeden bojuje, druhý testuje, ale cíl společný, vítězství s minimálními ztrátami, zachování životů pilotů vzácných, nenahraditelných, vyškolených, zkušených. Pokryškin řekl hned, bez úvodů, Petře Michajloviči, vím, co řeknete. Technika horší, Němec rychlejší, výš, silnější. Pochopil jsem to v 42. skrze krev kamarádů. Létám rok podle nové taktiky, ztráty jsem snížil na 1/3. Ale většina pilotů bojuje po starém. Nevěří, že je technika horší, myslí si, že jsou vinni oni sami, že nejsou dostatečně stateční, zruční, umírají zbytečně.
Doufám, že je přesvědčíte oficiální zprávou s čísly, s nezvratnými důkazy. Stefanovský přikývl. Přesvědčím, Alexandre Ivanoviči, ale ne celou pravdou. Generál Filin zakázal říct, o kolik přesně je horší. Bojí se paniky, demoralizace. Řeknu, že trochu horší, kompenzuje se taktikou. Polopravda, ale lepší než nic. Pokryškin se zamračil nespokojeně. Polopravda zabíjí, Petře Michajloviči. Piloti musí znát nepřítele úplně, jinak ho podceňují, pokračují v chybách. Ale rozkaz je rozkaz. Dělejte, jak vám bylo nařízeno. Hlavně taktiku předejte správně. 5 pravidel, která zachraňují životy. Používám je neustále, fungují bezchybně, pokud se dodržují přísně, bez odchylek od disciplíny. Ve 14 hodin se shromáždili všichni letci pluku ve výukové třídě. Velká místnost, dusná, žádné ventilátory, otevřená okna, ale žádný vítr, vedro stojí. 42 pilotů sedí na dřevěných lavicích. Věk od 19 do 35 let. Zkušenosti od 2 týdnů do 3 let. Tváře opálené, unavené, napjaté, oči vybledlé sluncem a smrtmi viděnými denně. Všichni vědí, že přednáška bude důležitá, když sám Pokryškin je přítomen a kapitán z VVS NII přijel speciálně. Stefanovský vstal před tabulí, křída v ruce, žádné papíry, poznámky, vše v hlavě naučené, naskoušené. Mluvil hlasitě, zřetelně, pomalu, aby každé slovo proniklo vědomím skrz únavu, vedro, otupělost války. Soudruzi letci, jsem kapitán Stefanovský Pjotr Michajlovič, zkušební pilot VVS NII. 25. července jsem oblétl trofejní německou stíhačku Messerschmitt Bf 109 Gustav 6. 15 minut letu. Úplné hodnocení charakteristik. Dnes vám předám taktické závěry, které zachrání vaše životy, pokud je budete následovat neúprosně. Toto není teorie, ne kabinetní věda. Toto je praxe ověřená krví a přesnou, nemilosrdnou matematikou. Mladý poručík Borovich Nikolaj, 23letý, 12 letů, 12 dní na frontě, zvedl ruku, přerušil netrpělivě, horlivě. Soudruhu kapitáne, k čemu nám přednášky? Bojujeme každý den, známe Messerschmitty lépe než jakýkoliv testovací pilot. Viděli jsme je v boji, ne v laboratoři. Útočíme, sestřelujeme, někdy oni nás, někdy my je. Válka je válka, jaké taktiky? Hlavní je odvaha a přesnost. Pokryškin ho okřikl tvrdě, chladně. Borovichu, zmlkněte, poslouchejte. Kapitán Stefanovský ví o Messerschmittu víc, než vy uvidíte za celou válku, pokud přežijete, což je nepravděpodobné při vaší hlouposti. Mlčte, učte se, možná budete žít déle než 2 týdny, které průměrně žijí takoví odvážlivci jako vy. Borovich utichl, zčervenal. Stefanovský pokračoval klidně, bez rozčilení. Soudruh poručík Borovich má částečně pravdu. Odvaha je důležitá, ale nestačí. Chytrý odvážlivec žije dlouho, sestřeluje mnoho. Hloupý odvážlivec zahyne rychle, aniž stihne sestřelit kohokoliv. Rozdíl je ve znalosti nepřítele a správné taktice. Německý Messerschmitt technicky převyšuje naše stroje v několika kritických parametrech. Rychlost vyšší o 50 km za hodinu, stoupavost vyšší o 4 metry za sekundu, výzbroj silnější o 30%, automatizace lepší, pilot se unaví pomaleji. To jsou fakta, čísla, ne názory, ne domněnky. Sál zašuměl nedůvěřivě, rozhořčeně, někdo vykřikl. To není pravda, naše jaky jsou vynikající, rychlé, manévrovatelné, Němci nejsou lepší, jen zkušenější. Stefanovský zvedl ruku, žádal ticho. Soudruzi, létal jsem na obou strojích, srovnával osobně. Němec je rychlejší, to je nesporné. Ale není to rozsudek, je to fakt, se kterým musíme pracovat. Máme jednu kritickou výhodu. Manévrovatelnost při nízké rychlosti. Při rychlosti pod 300 km za hodinu se naše jaky a lej točí lépe než Němec. Ovládání u něj stěžkne, my zůstáváme lehcí. To je třeba využít takticky gramotně, systematicky, neustále. Napsal na tabuli velkými písmeny. 5 pravidel přežití a víťzství. Pravidlo první, výška. Nezapojovat se do boje, pokud je Němec nad vámi o 500 metrů a více. Střemhlav se rozjede na 700 km za hodinu. Uniknout mu je nemožné, naše maximální rychlost je 580. Dožene vás zaručeně, zajede do ocasu, dávka, jste mrtví.
Pokud je Němec výš, ustupte bez studu, zachráníte stroj a život. Zítra ho napadnete s výhodou výšky vlastní. Živý pilot bojuje, mrtvý ne. Jednoduchá aritmetika. Borovich opět vyskočil rozhořčeně. To je zbabělost, soudruhu kapitáne. Ustupovat před nepřítelem. Učili nás útočit vždy, na hlavu, nešetřit životem vlastním. Pokryškin vstal pomalu, přistoupil k Borovichovi, podíval se mu do očí chladně, tvrdě. Borovichu, jste hlupák, nebo se tak tváříte? Zbabělost je zahynout zbytečně, nesplnit úkol, nesestřelit nepřítele, nepomoci kamarádům. Odvaha je přežít, splnit úkol, sestřelit nepřítele, vrátit se. Bojuji 3 roky, 59 sestřelů, ani 1 zranění, protože nelezuji do boje bez výhody. Vybojujete 12 dní, 0 sestřelů, 2krát vás málem nezabili, protože útočíte jako beran, bez přemýšlení. Ještě jednou nazvete taktiku zbabělostí, pošlu vás do trestní eskadry. Tam se vaše odvaha hodí, proživete 3 dny maximálně. Borovich se posadil zbledlý, sál stich. Autorita Pokryškina, absolutní, jeho slovo zákon. Stefanovský pokračoval. Pravidlo druhé, rychlost. Nehonit unikajícího Messerschmitta je rychlejší o 50 kilometrů. Unikne v každém případě. Hon je plýtvání palivem, časem, nervy. Vrátíte se bez výsledku s prázdnými nádržemi, možná nedotáhnete na letiště, spadnete do pole, ztráta letadla a pilota bez boje. Absurdita, kriminalita. Lepší hlídkovat ve své zóně, čekat, až se Němec vrátí nebo objeví se jiný, útočit s výhodou, nehonit nedosažitelný přelud. Pravidlo třetí, manévr. Zatáhnout Němce do zatáčkového boje ve výšce pod 2000 metrů, rychlosti pod 350 km za hodinu. Tam se naše stroje točí lépe. Jak dělá zatáčku 360 stupňů za 19 sekund. Messer za 22. Rozdíl 3 sekundy, dostatečný k zajetí do ocasu po 4-5 zatáčkách. Němec se stává zranitelným, pomalým, těžkým, lze se střelit. Vyhněte se boji vysoko, rychle, tam on dominuje. Táhněte ho dolů, zpomalte ho, tam jste páni situace. Starší poručík Gulajev Nikolaj, 32letý, 47 vítězství, nejzkušenější ESO, přikývl souhlasně. Správně, soudruhu kapitáne. Přesně takhle bojuji 1,5 roku. Funguje to bezchybně. Němci nemají rádi zatáčkový boj nízko. Snaží se odejít vertikálně, ale pokud dvojice pracuje koordinovaně, jeden drží na zatáčce, druhý zachycuje při pokusu odejít nahoru. Němec je v pasti, sestřelujeme ho. Mládež by se to měla naučit nazpaměť, aplikovat automaticky, reflexivně. Stefanovský Gulajevovi vděčně přikývl. Pokračoval. Pravidlo 4. Početnost. Vždy bojovat 2 proti 1 nebo 3 proti 1, minimálně dvojicí, nikdy samostatně. Souboj 1 na 1 proti Messerschmittu je roven smrti. Jeho technika lepší, zkušenost často větší. Boj ve dvojici nebo skupině je šance 50 na 50. Koordinace poráží techniku. Útok současný z různých směrů, jeden ze předu rozptyluje, Němec ho sleduje, druhý zajíždí z boku, třetí ze zadu. Němec nemůže odrazit 3 současně. Otočí se k jednomu, nastaví bok druhému. Někdo určitě zasáhne. Disciplína ve dvojici železná, nikdy neopouštět vedomého, nikdy se neotrhávat od vedoucího. Ztratil si dvojici, hledej jinou, připoj se okamžitě. Jednotlivec je mrtvola za 5 minut. Pravidlo 5. Útok. Útočit jen při existenci výhody. Výška, nebo početnost, nebo překvapení. Minimálně 1, lépe 2, nebo všechny 3. Bez výhody neútočit, ustoupit. To není zbabělost. To je profesionální, chladná, uvážlivá taktika. Výhoda výšky, Němec o 300 metrů níž než vy, střemhlav dolů, rozjeďte se, útočte shora. Výhoda početnosti, vás 3, Němec 1, koordinujte útok. Výhoda překvapení, Němec vás nevidí, zajeďte ze strany slunce, z mraků, ze spodu. Bez výhod je boj rovný, 50 na 50. Proč riskovat, když můžete počkat, získat výhodu? Útočit jistě? Pokryškin dodal, soudruzi, těchto 5 pravidel používám neustále poslední rok. Výsledek 59 sestřelů, ztráty 0. Má peruť bojuje stejně, poměr u nás 6 sestřelů na 1 ztraceného. Ostatní peruti pluku bojují po staru, poměr 1:1 v nejlepším případě, častěji 1 sestřel za 2 ztracené. Vidíte rozdíl?
Taktika funguje, matematika nelže. Kdo chce žít a vyhrávat, učte se pravidla, aplikujte je nekompromisně. Kdo chce hrdině zahynout, pokračujte v útocích čelem bez mozku. Volba je vaše, ale jako velitel pluku dávám přednost živým výkonným pilotům před mrtvými hrdiny posmrtnými. Následující 3 dny Stefanovský prováděl praktická cvičení na zemi a ve vzduchu. Trénovali úhybné manévry před útokem Šhora. Podmíněný Němec, zkušený pilot, útočí z výšky 4000 metrů střemhlavě na dvojici jaků hlídkujících 3000. Úkol vidět včas, hlásit vedoucímu, uhnout prudkou zatáčkou, nedovolit zajetí do ocasu. První den úspěšných úhybů 30%, třetí den 80%. Pokrok zřejmý, piloti se naučili dívat se nahoru neustále, každých 5 sekund, otáčení hlavy se stalo automatickým reflexem. Trénovali skupinový boj, trojice jaků proti jednomu podmíněnému Messerschmittu, útok koordinovaný, současný ze 3 směrů. První den chaos, zmatek, nebezpečné srážky. Třetí den jasná, sehraná práce jako hodinový stroj, 9 z 10 útoků úspěšných, podmíněný Němec sestřelen, nestihl se bránit. Piloti pochopili sílu početnosti, koordinace, interakce. Osamělí hrdinové se stali vzácností, všichni létali ve dvojicích, trojicích, neodtrhávali se od sebe. Trénovali zatáčkový boj na nízké výšce 1500 metrů, rychlost 320 km za hodinu. Jak proti podmíněnému Messeru, nejlepší pilot pluku na lapěji imitující Němce. Jak se točil lépe, zajížděl do ocasu za 4 zatáčky stabilně, opakovatelně. Piloti viděli na vlastní oči, že při nízké rychlosti sovětské stroje převyšují německé. Sebevědomí vzrostlo, strach se zmenšil, pochopili, že nejsou odsouzení, že mohou vyhrávat, pokud využijí výhody, vyhnou se nedostatkům. 10. srpna Stefanovský odjel do 2. pluku. Pokryškin ho doprovázel, řekl: Petře Michajloviči, děkuji. Dali jste mým letcům to, co jsem jim nemohl dát sám, oficiální potvrzení správnosti taktiky. Teď uvěřili, budou ji aplikovat. Zachráníte stovky životů. Hluboká poklona od všech, kdo přežijí díky vám. Stefanovský odpověděl unaveně. Alexandre Ivanoviči, udělal jsem, co jsem mohl. Ale břemeno leží těžké. Znám plnou pravdu, nemohu ji říct. Polovina pilotů přesto zahyne, protože technika je horší a oni nevědí o kolik. Polopravda zabíjí pomaleji než lež, ale zabíjí. Uvidím jejich tváře ve snech po celý zbytek života. Od srpna do října 1943. Stefanovský objel 5 stíhacích pluků, vyškolil 350 pilotů v nové taktice. Statistické výsledky se projevily v listopadu zřetelně, přesvědčivě, nespochybnitelně. 32. gardový pluk Pokryškina. Srpen poměr 1,6 ku 1 sestřelených Němců k ztraceným vlastním, září 3,9 ku 1, říjen 6,2 ku 1. Revoluční pokrok. Ztráty sníženy téměř 4krát při stejné intenzitě bojů. Pokryškin hlásil do štábu fronty s právem hrdým, zaslouženým. Další 4 pluky ukázaly výsledky skromnější, ale také působivé. Průměrný poměr před výcvikem půl druhého sestřelených na jednoho ztraceného, po výcviku 3 ku 1, zdvojnásobení efektivity, ztráty sníženy na polovinu. Velení fronty si všimlo, vyžádalo metodiku. Stefanovský napsal instrukci na 20 stran, rozmnožili 1000 výtisků, rozeslali do všech stíhacích pluků Rudé armády. Koncem roku 1943 se nová taktika rozšířila široce, masově, stala se standardem výcviku mladých pilotů. Stará škola útoku na hlavu postupně vymírala, ustupovala škole taktického rozumu, chladného výpočtu. Celková statistika za rok 1943 ukazovala: první pololetí leden-červen, poměr ztrát 2 ku 1 Němci k sovětským, druhé pololetí červenec-prosinec 3 ku 1, zlepšení o 50%. Absolutní čísla ztrát sovětských stíhaček klesla ze 7000 první pololetí na 4500 druhé, úspora 2500 letadel a životů pilotů. Přínos nové taktiky byl odhadován na 30 až 40% této úspory, zhruba 1000 zachráněných životů. Číslo abstraktní, ale za každou jednotkou člověk se jménem, rodinou, sny, budoucností, která je nyní možná. Ale Stefanovský chápal střízlivě, realisticky, že je to dočasné řešení, berle, ne kořenové léčení nemoci. Taktika snižuje ztráty, ale neodstraňuje příčinu technického zaostání. Dokud jsou německé stroje rychlejší,
silnější, spolehlivější, sovětské ponesou zvýšené ztráty i se správnou taktikou. Potřeba nová stíhačka, rovnocenná Messerschmittu nebo jej převyšující. Konstruktéři pracovali, Jakovlev sliboval Jak-3 na jaře 44. Lehký, rychlý, manévrovatelný, Lavočkin sliboval La-7 v létě. Mocný, vyzbrojený. Možná tehdy bude dosažena technická parita, možná pak taktika plus technika dají úplnou, konečnou převahu. Ale do jara ještě půl roku války, ještě tisíce zahynou. Aritmetika války je nemilosrdná, neúprosná, počítá životy jako náboje, spotřební materiál k dosažení vítězství za každou cenu, i cenu celé generace. 20. prosince 1943 Moskva, ústřední dům Rudé armády, budova monumentální stalinského ampíru, sloupy mramorové, lustry křišťálové, nápadný kontrast se zákopy na frontě, kde většina přítomných strávila poslední měsíce, roky, v bahně, krvi, stálé smrti. Oficiální akce, předání vyznamenání stíhacím pilotům vyznamenávajícím se v bojích léta podzimu 43. Hrdinové Sovětského svazu, řády Rudého praporu, vlastenecké války, medaile za bojové zásluhy, slavnostní ceremoniál s proslovy generálů, orchestrem, fotografy, novináři. Propaganda fungovala, ukazovala národu hrdiny, inspirovala k práci a obětem. 50 stíhacích pilotů se shromáždilo. Věk od 20 do 40 let. Hodnosti od poručíka po plukovníka, všichni bojovníci veteráni. Minimálně rok na frontě, většina 2-3 roky. Tváře ošlehané větrem, opálené, vrásčité nepodle věku, oči unavené, viděli příliš mnoho úmrtí. Mezi nimi Pokryškin, 59 vítězství, Rečkalov Grigorij, 56 vítězství. Třetí výsledek SSSR, Gulajev Nikolaj, 57 vítězství. Druhý výsledek, Kožedub Ivan, 30 vítězství. Ale roste rychle, stane se prvním do konce války, 62. Elita sovětského stíhacího letectva. Lidé, kteří přežili neuvěřitelné, přežili, když tisíce zahynuli, nositelé hořké znalosti, zkušenosti koupené krví kamarádů. Oficiální část skončila v 19 hodin. Vyznamenání předána, proslovy proneseny, fotografie pořízeny, novináři odešli psát články o hrdinských sokolech. Zbývajících 15 lidí se neformálně sešlo v malé místnosti druhého patra. Stůl prostřen skromně podle válečných časů. Vodka 300 gramů na osobu, chleba černý, sádlo, okurky nakládané. Skromně, ale dost. Hlavní nebyla jídlo, ale rozhovor mezi svými. Bez vedení, cenzury, předstírání. Upřímný rozhovor o válce, o ztrátách, o pravdě, kterou oficiálně neříkali. Pokryškin nalil všem první, pozvedl přípitek stručně. Zapadlé kamarády, kdo se nedožili tohoto dne, kdo zůstali na nebi navždy. Věčná paměť. Vypili mlčky, ve stoje, postavili skleničky, posadili se, zapálili si. Zavládlo těžké ticho, každý myslel na své padlé, počet šel do desítek u každého, celé Perutě vymazány za měsíce bojů. Nováčci přicházeli, žili týden, 2, zahynuli. Dopravní pás smrti fungoval nepřetržitě. Přežili jednotlivci. Nejsilnější, nejšťastnější, nejchytřejší. Ostatní statistika ztrát, suchá čísla v hlášeních štábů. Rečkalov Grigorij, 31letý, tvář ošlehaná větrem, jizva na levé tváři od střepu krytu, oči modré, chladné, zeptal se skupiny. Soudruzi, říká se, že kapitán Stefanovský z něj létal na trofejním Messeru. Ví někdo, co zjistil? Je pravda, že německý stroj je lepší než náš? O kolik lepší? Pokryškin přikývl. Stefanovský přijel do mého pluku v srpnu. Učil nové taktice. Říkal, že Němec je rychlejší, výš, silnější, ale přesná čísla neuváděl. Řekl, že se to kompenzuje taktikou. Ptal jsem se ho přímo, o kolik je technika horší. Vyhýbal se odpovědi. Bylo cítit, že skrývá plnou pravdu. Nařízen Šchora mlčet, aby nedemoralizoval. Mladší poručík Alexej Petrov, 19 let, první bojový let před 2 měsíci, 8 startů, 8 návratů, zatím mu štěstí přálo. Seděl a mlčky poslouchal, ale vdруг to nevydržel. Vstal a rozechvělým hlasem pronesl. Soudruzi velitelé, nechápu jednu věc. Jestli je naše technika horší, proč nám to neřeknou otevřeně? Máme právo vědět, proti čemu bojujeme. Před týdnem jsem útočil na Messerschmitt. Myslel jsem, že je to rovný souboj.
On se snadno utrhl, já ho hnal a nedohnal. Málem mi došlo palivo. Jen tak jsem doletěl na letiště. Myslel jsem, že jsem špatný, neskušený pilot. A ono je prostě rychlejší. Kdybych to věděl, nehnal bych se za ním. Šetřil bych palivo. To je přece strašně důležitá informace. Pokryuškin se na Petrova soucitně podíval. Alexej, máš naprostou pravdu. Máš právo to vědět. Ale velení rozhodlo jinak. Bojí se, že pravda zabije bojového ducha. Že piloti usoudí, že jsou odsouzeni k smrti, odmítnou létat, nebo budou létat špatně ze strachu. Psychologie války je složitá věc. Někdy je polopravda užitečnější než celá pravda. Ačkoliv já osobně s tím nesouhlasím, jsem přesvědčený, že pravda je vždycky lepší než lež, i když je hořká. V tom se otevřely dveře a vešel kapitán Stefanovský. Nikdo ho nečekal. Byl právě v Moskvě na cestě, doslechl se o setkání veteránů a rozhodl se zastavit a poblahopřát. Když uviděl, kdo sedí u stolu, pochopil, že narazil na vážný, neoficiální rozhovor. Už se chtěl stáhnout, ale Pokryuškin ho zastavil. Petře Michajloviči, pojď dál, posaď se. Zrovna jsme o tobě mluvili, o tvém letu na Meseru. Kluci chtějí znát pravdu. Celou pravdu, bez škrtů a cenzury. Povíš jim to? Stefanovský zůstal stát ve dveřích, zbledl. Dobře chápal, že právě teď se láme morální volba. Zalhat a splnit Filinův rozkaz o utajení, nebo říct pravdu a porušit rozkaz, ale tím dát těmhle lidem právo vědět, proti čemu denně riskují život. Mlčel 10 vteřin. Všichni na něj hleděli a čekali. Pak se rozhodl. Vešel, zavřel za sebou dveře, posadil se, nalil si stopku vodky až po okraj, vypil ji jedním douškem, postavil skleničku a tiše řekl. Chcete pravdu, dostanete ji, ale zůstane to mezi námi. Jestli se to dozví velení, postaví mě před soud za prozrazení utajovaných informací, které mohou působit demoralizačně. Dokážete mlčet? Všichni přikývli. Rečkalov promluvil za všechny. Petře Michajloviči, bojujeme už 3 roky. Viděli jsme všechno. Pravda nás nezlomí. Naopak, ničí nás nevědomost. Když nechápeš, proč kamarádi umírají, začneš si myslet, že za to můžeš ty sám. To je horší, než vědět, že technika je slabší. Mluv na rovinu. Vydržíme to. Stefanovský se zhluboka nadechl a začal mluvit pomalu, zřetelně, jako při výslechu. Každé slovo pečlivě vybrané, přesné, nemilosrdné. Soudruzi Messerschmitt Bf 109. Gustav 6 technicky převyšuje naše nejlepší stíhačky jak 9 a La 5 v 5 z 6 klíčových parametrů. Za prvé, rychlost. Němec letí 640 km za hodinu ve výšce 6000 metrů. Naše stroje dají na papíře 580, ve skutečnosti spíš 570. Rozdíl 70 km za hodinu. Němec je vždycky rychlejší. Vždy vás dohoní, nebo naopak unikne. Ovládá průběh boje absolutně. Vy si nikdy nevybíráte, zda boj přijmete, nebo ne, on rozhoduje za vás. Za druhé, stoupavost. Němec u země stoupá 17 metrů za sekundu, v 5013. Naše stroje 12 metrů u země, 9 v 5000. Rozdíl 5 metrů každou vteřinu. Za minutu boje je o 300 metrů výš, za 2 minuty o 600. Útočí z chóra. Střemhlav se rozjede na 700, vy jste dole jako terč a ani nevidíte, odkud přichází smrt. Většina našich ztrát vzniká právě tak. Neviditelný útok šóra ze zadní polosféry. Za třetí, výzbroj. Němec vypustí za sekundu 2,8 kg kovu, my 1,6. Střílí o 75% více. A má ještě o 60% větší zásobu munice. Dlouhé dávky, přesné, smrtící. My vyprázdníme zásobníky rychle, jeden zahozený útok a je konec. Druhou šanci už mít nemusíte. Za čtvrté, rozhled. Němec vidí celou zadní polosféru, kapkovitý kryt, plné prosklení. Vidí útočníka ze zadu šchora, vaši obvyklou taktiku a včas uhně. Překvapit ho je těžké. Naši dozadu skoro nevidí, pancéřová opěrka zakrývá výhled. Starý rámovaný kryt zmenšuje sektor viditelnosti. Útok zezadu je neviditelný a smrtící. 70% našich sestřelených dostalo dávku dozad, aniž spatřili protivníka. Za páté, ovládání. Německý stroj je z velké části automatizovaný. Trimry na všech osách, automat nastavení vrtule, automat regulace chladiče. Pilot se může soustředit na boj,
Unavuje se pomalu, po hodině a půl. My máme všechno ručně. 5 pák a přístrojů musíte hlídat a ovládat zároveň s bojem. Kritická únava za 30 minut, pak přibývá chyb a smrt se přibližuje. Za 6. spolehlivost. Německý motor selže v průměru 1 na 800 hodin letu. Náš M105 1 na 200. 4násobný rozdíl. 30% našich stíhaček ztrácíme kvůli technickým poruchám, ne nepříteli. U Němců je to kolem 10%. Přicházíme o stroje, které by mohly bojovat, a o piloty, kteří mohli žít, kvůli nízké kvalitě výroby, honbě za plánem za každou cenu. Jedna jediná naše skutečná výhoda je manévrovatelnost při nízké rychlosti, pod 300 km za hodinu. Tam se točíme lépe, děláme rychlejší zatáčky, můžeme se dostat soupeři do ocasu. Ale to samo o sobě nestačí k vyrovnanosti sil. Celková bilance je katastrofálně ve prospěch Němců. Nastalo absolutní tísnivé ticho. Nikdo se nehnul, nikdo nedýchal. Vpitivali uslyšanoje. Čísla se usazovala v mysli jako těžké břemeno. Vysvětlovala dosud nevysvětlitelné, proč umírali kamarádi zkušení, šikovní, stateční. Ne zbabilostí, ne nešikovností, ale proto, že technika byla horší, protivník silnější, boj od začátku nerovný. Rečkalov si zakryl tvář rukama, seděl nehybně celou minutu, pak ruce spustil. Oči měl zrudlé, vlhké, hlas chraplavý, stísněný. Petře Michajloviči, všichni, kdo zahynuli za poslední 3 roky, všechny ty tisíce pilotů mohli přežít, kdyby znali pravdu. Kdyby neútočili čelem, nehonili se, nezapojovali se do boje bez výhody. Polovina z nich mohla přežít, bože, polovina. To jsou tisíce lidí, manželky, děti, osiřelí rodiče. To všechno proto, že velení se rozhodlo pravdu skrýt, aby to nedemoralizovalo. Jaká krutost, jaký zločin. Stefanovský smutně přikývl. Grigorij Andrejeviči, ano, mnozí mohli přežít. Dělal jsem výpočty. Kdyby se nová taktika používala od začátku války, od června 1941, ztráty by byly o 40% nižší. To je 20 000 životů za 2,5 roku. 20 000. Číselně příšerné, nesnesitelné. Břemeno na mém svědomí navždy. Já jsem tu pravdu znal od července 1943. Mlčel jsem 5 měsíců. Kolik jich za ty měsíce zahynulo? Protože jsem mlčel a plnil rozkaz. Nevím přesně. A nechci to počítat. Bojím se odpovědi. Gulajev Nikolaj vstal, přistoupil k oknu a díval se na zasněženou Moskvu. Mluvil zády k místnosti, hlasem zlomeným. Má peruť, rok 42. 18 lidí v květnu, 3 živí v srpnu. Ostatních 15 zahynulo za 3 měsíce. Všichni mladí, 20 až 25 let. Já jsem byl velitel, učil jsem je, jak jsem uměl nejlépe. Ale sám jsem pravdu neznal. Učil jsem je útočit odvážně, rozhodně. Oni útočili, umírali. A já jsem nechápal proč. Myslel jsem, že nejsou dost stateční, nebo že je špatně učím. A ono se ukáže, že technika byla horší a nepřítel silnější. Kdybych to věděl, učil bych je jinak. Možná by 12 z těch 15 přežilo. Oženili by se, měli děti, žili by dneska. Ale oni jsou mrtví, v zemi, protože jsem to nevěděl. Nikdo mi to neřekl. Pokryjuškin dodal hořce. Já jsem to pochopil v 42. po roce války, poté, co 15 přátel a kamarádů z pluku zemřelo. Pochopil jsem, že technika je horší, mnohem horší. Změnil jsem taktiku. Od té doby ztrácím 1 na 10 sestřelů. Předtím jsem ztrácel 1 na 2. 15 přátel zemřelo, protože jsem to rok nevěděl. Každou noc vidím jejich tváře. Sašku Voronova, Kolju Gribova, Vasku Petrova. Mladí, 20 let, mrtví v zemi. Moje vina. Nevěděl jsem, nenaučil je, nezachránil. Žiju s tím 3 roky. Probouzím se v studeném potu. Vidím jejich obvinující pohledy. Proč si neřekl? Proč si nás nenaučil? Proč si nás nechal zemřít? Mladší poručík Alexej Petrov plakal otevřeně, bez ostychu. Slzy mu stékaly po tvářích, hlas se mu chvěl. Soudruzi velitelé, to znamená, že všechny naše ztráty za ty 3 roky mohly být poloviční. Kdyby nám pravdu řekli hned, upřímně. Technika je horší, nepřítel silnější. Bojujte chytře, ne statečně. Ale oni řekli, útočte, nešetřte životem, hrdinství nade vše. Hrdinství bez rozumu je vražda.
Je to sebevražda nařízená shora. Můj bratr zahynul v 42. pod Stalingradem. Stíhač létal na Jak-1, bylo mu 22. 3 bojové lety. Ze 4. se nevrátil. Útočil na Messerschmitt čelem, myslel si, že to je rovný souboj. Němec byl rychlejší, výš, silnější. Bratr to nevěděl. Zahynul, aniž pochopil, proč prohrál. Kdyby to věděl, možná by neútočil, počkal by na výhodu, přežil by. Ale on je mrtvý. Máma pláče každý den už 3 roky. A on mohl žít. Všechno kvůli té zločinné lži. Kožedub Ivan, 23letý, 30 sestřelů, mladý, ale už zkušený, pronesl tiše, ale významně. Soudruzi, neplačeme ze strachu, ani ze slabosti. Plačeme ze vzteku, z bezmoci. Známe pravdu a nemůžeme ji říct všem. Vidíme, jak umírají mladí, nevyškolení, protože velení skrývá pravdu ze strachu z paniky a demoralizace. Ale panika z nevědomosti je větší než panika ze znalosti. Když nechápeš, proč lidi umírají, myslíš si, že jsi odsouzený, že nepřítel je nepřemožitelný, nadčlověk. Ale když víš, že je technicky silnější, ale takticky porazitelný, objeví se naděje, plán, vůle k vítězství. Pravda osvobozuje, lež zabíjí. To je prostá pravda. Ale velení ji buď nechce pochopit, nebo ji chápat odmítá. Stefanovský poslouchal. I po jeho tváři stékaly slzy. Poprvé za celou válku plakal před lidmi. Nestyděl se. Hlasem, který se mu lámal, řekl: Soudruzi, letěl jsem na Meseru v červenci. Uplynulo 5 měsíců. Vyškolili jsme tisíce pilotů v nové taktice. Ztráty se snížily na polovinu, to je pravda. Ale to není vítězství, to je zpomalení porážky. Dokud je technika horší, jsme odsouzeni ztrácet víc než Němci. Poměr 3:1 se změnil na půl 2:1. Pokrok je, ale nestačí. Teprve až je dohneme technicky, vyrovnáme se rychlostí, výkonem, spolehlivostí. Teprve tehdy se vyrovná účet. Konstruktéři slibují Jak-3 na jaře 44, La-7 v létě. Možná pak nastane parita, ale do jara jsou ještě 3 měsíce. 3 měsíce války. Ještě tisíce zahynou. Aritmetika je nemilosrdná. Rečkalov položil hlavní otázku. Petře Michajloviči, kdy je dohneme? Kdy se naše technika vyrovná německé? Dejte nám alespoň naději, že to bude brzy. Stefanovský si otřel oči a odpověděl upřímně. Grigorij Andrejeviči, Jak-3 slibují na březen 44. Podle výpočtů bude lehčí než Messer o 600 kg, rychlost 650 km za hodinu. Manévrovatelnost nejlepší na světě. Pokud dodržíte sliby, vyrovnáme se. Možná i převýšíme. La-7 v létě 44. Výkonnější, těžší, vyzbrojený 3 20 mm kanóny, oproti jednomu u Němce, palebná síla dvojnásobná. Jestli se objeví včas a budou fungovat, jak slibují, na podzim 44 budeme technicky rovnocení. Tehdy taktika plus početní převaha dají nadřazenost. Ale ještě půl roku budeme bojovat na horší technice. Půl roku zvýšených ztrát. Cena, kterou platíme za předválečné průmyslové zaostání. Pokryjuškin to shrnul. Soudruzi, dnes jsme se dozvěděli plnou, hořkou, nezbytnou pravdu. Teď víme, proti čemu bojujeme, o kolik je nepřítel technicky silnější a jak to kompenzovat taktikou. Tato znalost zachrání naše životy i životy těch, kteří přijdou po nás. Budeme ji předávat dál mladým, nevyškoleným, naučíme je přežít a zvítězit i přes horší techniku. Slzy, které jsme dnes prolili, nebyly zbytečné. Smyly iluze, otevřeli oči. Bolí to, ale léčí. Není hanba plakat. Hanba je znát pravdu a mlčet. My už mlčet nebudeme. Každý ve svém pluku, ve své perutě to řekne podřízeným a velitelům. Rozšíříme pravdu jako virus. Velení to zakazuje? Porušíme rozkaz ve jménu životů kamarádů. Ať nás soudí, ať nás trestají. Důležitější je zachránit lidi, než kariéru, hodnosti, vyznamenání. Všichni vstali, mlčky se objali, bratrství vykované hořkou pravdou, prolitou krví. Vycházeli z místnosti jednotlivě, nenápadně, rozcházeli se do hotelů, kasáren. Každý nesl břemeno znalosti, těžké, ale nezbytné. Zítra se vrátí na frontu, budou učit své lidi nové taktice, staré skrývané pravdě. Budou bojovat chytřeji, opatrněji, účinněji. Budou v noci plakat, vzpomínat napadlé, kteří se nedožili poznání pravdy. Ale sami budou žít a zachraňovat životy druhých. To bylo všechno, co mohli udělat. A stačilo to.
Slzy nebyly slabostí, nýbrž silou, uznáním bolesti nutné k uzdravení. Začátkem konce iluzí. A začátkem skutečného vítězství, postaveného ne na slepé odvaze, ale na chladném poznání, přesném výpočtu, taktice nemilosrdné k nepříteli a milosrdné ke svým. 15. března 1944. Letecká továrna Čehmy 153 v Novosibirsku, evakuovaná z Moskvy v 41., pracující nepřetržitě ve 3 směnách, vyrábějící stíhačky jak pro nenasytnou frontu, která požaduje stále více strojů na náhradu ztracených, sestřelených, opotřebovaných, vyřazených. Z montážní linky sjíždí první sériový exemplář nejnovější stíhačky Jak-3, stroj radikálně odlišný od předchůdců Jak-1 a Jak-9. Lehký, elegantní, smrtící. Stělesnění lekcí války, koupených krví. Odpověď na německou technickou převahu, opožděná o 3 roky, ale konečně přišla. Hlavní konstruktér Alexandr Sergejevič Jakovlev, 48letý generálmajor letectva, stojí u linky a dívá se na své dítě. Tvář unavená, vyhublá, 3 roky války, 3 roky práce, 18 hodin denně, nekonečné porady, zkoušky, úpravy, stížnosti z fronty, požadavky vojáků, výtky strany, to všechno proto, aby stvořil stroj konečně rovnocenný německému po 3 letech ponižujícího zaostání. Vedle něj stojí kapitán Stefanovský, speciálně povolaný, aby oblétl první sériový kus. Dal profesionální, nezávislé, nemilosrdné hodnocení. Jakovlev se toho hodnocení bojí a zároveň ho očekává. Ví, že na něm závisí osud letounu, pověst konstruktéra, životy tisíců pilotů. Stefanovský obchází Jak-3 pomalu, pozorně, profesionálně. Všímá si nových, chytrých, promyšlených konstrukčních detailů. Odlehčená kostra, prázdná hmotnost 2650 kg oproti 3000 u Jak-9, úspora 350 kg kolosální. Dosaženo zjednodušením konstrukce, zmenšením zásob munice, omezením pancéřování, riskantní rozhodnutí, ale ospravedlněná prioritou rychlosti a manévrovatelnosti před ochranou. Motor stejný jako předtím, M105 PF, výkon 1240 koňských sil, ale na odlehčené kostře dává radikálně lepší poměr výkonu k hmotnosti. To by se mělo projevit v rychlosti a stoupavosti. Křídlo nové, menší plochy, plošné zatížení vyšší, to znamená rychlost vyšší, ale i přistávací rychlost vyšší, přistání obtížnější, vyžaduje větší zručnost. Mladí, nevyškolení budou při přistání bourat. Ale rychlost je důležitější než bezpečnost. Válka diktuje priority kruté, pragmatické. Výzbroj odlehčená, jeden 20 mm kanon ŠVK, 120 granátů, 2 kulomety UBS 12,7 mm, po 200 nábojích, slabší než u Jak-9, kde byl ještě další kanón. Ale úspora hmotnosti 50 kg. Opět rychlost prioritou před palebnou silou. Filozofie konstrukce je jasná. Lehký, rychlý, manévrovatelný. Vyhrávej rychlostí a obratností, ne pancířem a děly. Jakovlev se netrpělivě, úzkostlivě zeptal: Petře Michajloviči, jaký je váš první dojem? Jen podle vnějšku. Stojí to za let? Nebo už vidíte kritické nedostatky? Stefanovský odpověděl opatrně: Alexandre Sergejeviči, navenek stroj působí promyšleně a harmonicky. Odlehčení je znatelné, linie čisté. Aerodynamika vypadá lépe než u Jak-9, ale hlavní je ve vzduchu. Tam ověříme čísla, která slibuje pasport, rychlost 650 km za hodinu, stoupavost 18 metrů za sekundu, hmotnost 2600 blastí. Pokud se realita shodne s pasportem, je to průlom. Pokud ne, je to další zklamání. Poletíme a ověříme. Vzlet v 11:30. Počasí vynikající, viditelnost neomezená. Stefanovský spouští motor M105, známý zvuk, slyšený 1000krát, ale letoun pod ním nový, neznámý, vyžadující opatrnost, respekt, studium. Pojíždění lehké, podvozek široký, stabilní, ne jako u Messerschmittu, úzký, vrtkavý. Sovětská škola konstrukce upřednostňovala bezpečnost přistání před elegancí linií. Správná volba pro masovou armádu, kde většina pilotů má průměrnou kvalifikaci. Rozjezd. Plyn na maximum. Zrychlení prudké, mohutné, stroj se žene vpřed jako uvolněná pružina. 100 km za hodinu za 4 sekundy, jako u Messerschmittu. První povzbudivá rovnost. 140, odlepení čisté,
lehké, beztížné. Stroj vzlétl jako sen. Ovládání citlivé, reagující, nervózní téměř. Každý pohyb páky okamžitá odezva. Jak 9 byl flegmatičtější, vyžadoval větší úsilí. Jak 3 je živý, ostrý, požaduje jemnost a přesnost pilotáže. Stoupání. Úhel 30 stupňů, rychlost 250, variometr ukazuje 18 metrů za sekundu. Stefanovský nevěřil vlastním očím. Zkontroloval znovu. Číselná hodnota se potvrdila. 18 metrů za sekundu, jako u Messerschmittu podle německé dokumentace. Více než 17 ukázaných při červencovém letu ve 2000. Parita konečně dosažena po 3 letech zaostávání. 2000 metrů nabral za 2 minuty 5 sekund. Messer to zvládl za 2 minuty 10. Jak 3, rychlejší o 5 sekund. Detail, ale příjemný, povzbudivý. Možná se skutečně stal průlom. Možná jsme je skutečně dohnali. Vodorovný let, výška 4000, plyn na cestovní režim 80%, rychlost se ustálila na 530 km za hodinu. Přidal na 100% výkonu. Rychloměr lezl nahoru chamtivě, sebevědomně. 550, 580, 600, 620, 640, 650 km za hodinu. Stop. Dál nejde. Odpor vzduchu vyrovnal tah. 650 proti 640 u Messerschmittu. Jak 3 rychlejší o 10 km za hodinu. Poprvé za celou válku je sovětská stíhačka rychlejší než německá. Číslo malé, ale psychologicky obrovské. Symbol technického zlomu. Konec komplexu méněcennosti. Počátek skutečné parity. Stefanovský mluvil do rádia hlasem klidným, ale s nechtěnými tóny triumfu. Základna, rychlost 650 potvrzena, stoupavost 18 metrů. Stroj letí výborně. Ovládání ostré, přesné, stabilita dobrá. To je úspěch, Alexandre Sergejeviči. Vytvořil jste stíhačku rovnou Messerschmittu, možná v manévrovatelnosti ho převyšující. Zkouška manévrovatelnosti. Levá zatáčka, náklon 60 stupňů, rychlost 350. Stroj vstoupil do zatáčky ochotně, lehce, poslušně, točil se jako káča. 360 stupňů za 17 sekund. Messer dělal 22, jak 9:19. Jak 3 nejlepší ze všech testovaných. Manévrovatelnost fenomenální, nepřekonatelná. To je smrtící zbraň v rukou zkušeného pilota. Pravá zatáčka analogicky. Výškové kormidlo lehké, citlivé. Trimmer funguje, pomáhá. Žádná únava ani po 5 intenzivních zatáčkách za sebou. Lze se točit hodinu bez kritické únavy. Taktická výhoda kolosální. Střemhlavý let, zkouška pevnosti. Úhel 45 stupňů, rychlost roste. 650, 700, 720, 740 km za hodinu. Vibrace minimální, konstrukce drží pevně, spolehlivě. Pevnost dostačující. Výstup ze střemhlavého letu ve výšce 1,200, přetížení 4 jednotky. Stroj vystoupil poslušně, bez problémů. Pevnostní rezerva potvrzena. Finální přistání. Rychlost 180 km, vyšší než u Jak 9, který měl 160. Odlehčené křídlo vyžaduje větší rychlost pro vytvoření dostatečného vztlaku. Nájezd přesný, pečlivý, dotek měkký, jistý, dojezd 300 metrů, zastavení, motor vypnut. Ticho. Let úspěšně, triumfálně ukončen. Stefanovský vylezl z kabiny. Jakovlev k němu přiběhl, tvář napjatá, čekající na konečný verdikt, zeptal se, téměř bez dechu. No a co, Petře Michajloviči? Konečně jsme Němce dohnali? Stojí to za masovou seriovou výrobu? Stefanovský konstruktéra objal a nahlas, aby ho slyšeli dělníci, mechanici, inženýři shromáždění kolem, řekl. Alexandre Sergejeviči, vytvořil jste mistrovské dílo. Jak 3 je rovný Messerschmittu rychlostí a stoupavostí a radikálně ho převyšuje v manévrovatelnosti. Je to nejlepší sovětská stíhačka, na které jsem kdy létal. Spouštějte sériovou výrobu okamžitě, maximálním tempem. Fronta čeká na tento stroj 3 roky. Piloti konečně dostanou nástroj rovnocenný protivníkovi. Ztráty se násobně sníží. Touto konstrukcí zachráníte tisíce životů. Jakovlev se rozplakal, nestyděl se. 3 roky pekelné práce se ospravedlnili. Uznání přišlo od člověka, jehož názor vážil více než názor kteréhokoliv generála přejímací komise. Stefanovský nelísal, nepřeháněl, vždy mluvil pravdu, i tu hořkou. Když řekl mistrovské dílo, bylo to mistrovské dílo. Mohl spát klidně. Svědomí čisté. Dluh vůči zemi, vůči padlým pilotům splněn, s 3letým zpožděním, ale splněn.
Výroba Jak-3 se rozeběhla prudce. Do června 1944 vyrobili 400 strojů, do září 1200, do konce roku 2800. Masové přezbrojování stíhacích pluků. Staré Jak-1 a Jak-9 postupně nahrazovány novými Jak-3. Piloti, kteří dostali novou techniku, byli nadšení. Konečně stroj, který není horší než německý. Lze bojovat rovnocenně, aniž by se člověk cítil jako odsouzená oběť. Statistika bojového nasazení Jak-3 se projevila na podzim 1944 přesvědčivě nespochybnitelně. Pluky létající na Jak-3 měly poměr ztrát 4:1, sestřelených Němců ku ztraceným vlastním. Pluky na starých Jak-9 2:1. Pluky na Jak-1 1,5:1. Jak-3 zdvojnásobil účinnost, ztráty snížil na polovinu. Matematika války ukazovala, že rovnocenná technika plus správná taktika plus početní převaha dává konečný výsledek. Německé letectvo postupně, neúprosně, nezvratně ztrácelo nadvládu ve vzduchu. Paralelně v létě 1944 se objevil Lavočkin Lá-7, vylepšení Lá-5 s forzírovaným motorem AŠ-82 FN, výkon 1850 koňských sil, rychlost 680 km za hodinu, o 40 km rychlejší než Messerschmitt. Výzbroj 3 20 mm kanóny. Palebná síla trojnásobná oproti jedinému kanónu Messera. Dávka trvající 3 sekundy doslova roztrhala německou stíhačku v půli. Svědkové popisovali, jak Lá-7 vystřelil na Messerschmitt a Němec explodoval ve vzduchu od přímého zásahu 3 soudobých granátů. Křídla se odtrhla, trup se rozpadl, pilot nestačil ani reagovat. Smrt okamžitá, nemilosrdná, technická. Stefanovský testoval Lá-7 v srpnu 1944. Dojmy zaznamenal ve zprávě lakonicky, profesionálně. Stroj mohutný, rychlý, těžce vyzbrojený. Rychlost 680 potvrzena. Stoupavost 16 metrů za sekundu. Mírně nižší než Jak-3, ale přijatelná. Manévrovatelnost průměrná, ustupuje Jak-3, ale dostačující. Palebná síla vynikající, bezprecedentní. 3 kanóny vytvářejí vražednou hustotu palby. 1 dávka zaručeně zničí jakoukoliv stíhačku. Doporučuji k masové sériové výrobě. Fronta ocení. Výroba Lá-7 začala na podzim 1944, do konce roku vyrobili 500 strojů, do jara 1945 dalších 1200. Přezbrojování pokračovalo. Sovětské stíhací letectvo sílilo den za dnem, týden za týdnem. Statistika vzdušné války se po příchodu Jak-3 a Lá-7 změnila dramaticky. Čísla mluvila sama za sebe. Výmluvně, nemilosrdně. 1943. Poměr ztrát 2,5 ku 1 sovětské ku německým. Celkové ztráty sovětských stíhaček 12 000, sestřeleno Němců 4800. 1944. První pololetí, leden, červen, na staré technice Jak-9, Lá-5, poměr 1,8 ku 1. Ztráty sovětské 6 000, sestřeleno Němců 3300. Zlepšení je, ale nedostačující. 1944. Druhé pololetí, červenec, prosinec, masové nasazení Jak-3 a Lá-7, poměr 1,2 ku 1. Ztráty sovětské 4000, sestřeleno Němců 3300. Téměř parita, dosažena poprvé za celou válku. 1945, leden, květen. Finále války, poměr 0,7 ku 1. Ztráty sovětské 3000, sestřeleno Němců 4300. Poprvé kladný poměr, sovětské stíhačky sestřelují víc než ztrácejí. Technická převaha plus početní plus taktická dali konečný výsledek. Luftwaffe rozdrceno, zničeno, přestalo existovat jako vážná síla do května 1945. 9. května 1945 válka skončila. Stefanovský oslavil vítězství v NIIVVS, sám ve své kanceláři. Díval se na stůl zavalenou zprávami ze zkoušek, statistikami ztrát, grafy výroby. Matematika války ležela před ním v chladných, nelítostných číslech. Spočítal konečnou bilanci. Celkem za celou válku zahynulo 47 000 sovětských stíhacích pilotů, z toho 30 000 v letech 1941-43, období kritického technického zaostání. 17 000 v letech 1944-45, období parity a převahy. 30 000. Číselně příšerné, nesnesitelné. Každá jednotka člověk se jménem, tváří, rodinou, přervanými sny. Přemýšlel, mohly být ztráty menší, kdyby byla technika rovnocenná od začátku.
Kdyby byla taktika správná už od června 41? Odpověď ano. Mohly být poloviční. 15 000 místo 30. 15 000 životů, cena předválečného technologického zaostání a skrývání pravdy před piloty v prvních letech války. Slza stekla po tváři, setřelý, pomyslel na ty, kdo se vítězství nedožili. Na Borovicha, který zahynul v říjnu 43, útočil na Messerschmitt čelem měsíc po Stefanovského přednášce, nevstal si lekci, zaplatil životem. Na tisíce dalších takových, mladých, statečných, hloupých, kteří nevěděli, proti čemu bojují. Ale pomyslel i na ty, kdo přežili díky nové taktice, nové technice. Na Pokryškina, který se dožil vítězství, 62 oficiálních vítězství. Na Kožeduba 62 vítězství, první výsledek SSSR. Na Rečkalova 56 vítězství, třetí výsledek. Na tisíce řadových pilotů, kteří se vrátili domů k rodinám, dětem, ženám, pokračovali v životě díky poznání a rovnocenné technice. Osud samotného Stefanovského se stal pokračováním služby letectvu. Po válce zůstal hlavním zkušebním pilotem NAI VVS. Testoval všechny nové sovětské poválečné letouny. MiG-15, první sériový proudový stíhač z roku 1947, rychlost 1,070 km za hodinu MiG-17, vylepšení, rychlost 1,145 Jak-25, první všepohodový stíhač s radarem. Účastnil se tvorby, zkoušek, dolaďování desítek typů. Nalétal ještě 20 000 hodin po válce. Stal se legendou sovětského zkušebního letectva. Dožil se roku 1976, 70 let, zemřel na infarkt, tiše, ve spánku. Pohřben s vojenskými poctami na Novoděvičím hřbitově v Moskvě. Poslední rozhovor dal v roce 1975, rok před smrtí, časopisu Letectví a kosmonautika. Otázka zněla: který let si pamatujete nejlépe za 35 let zkušební práce, za 200 typů letounů, které jste oblétl? Odpověděl bez váhání: trofejní Messerschmitt 25. července 1943. 15 minut letu, které změnily všechno. Poznal jsem pravdu o technickém zaostání. Pravdu hořkou, nezbytnou, která po rozšíření zachránila tisíce životů. Nejdůležitější let mého života. Ne nejnebezpečnější, ne nejtěžší, ale nejdůležitější. Protože otevřel oči realitě. Realita je děsivější než iluze, ale upřímnější. Znát pravdu bolí, ale je to nutné. Nevědomost zabíjí rychleji než kterýkoliv nepřítel. Trofejní Messerschmitt Bf 109. Gustav VI, testovaný Stefanovským, se nezachoval. Po skončení zkoušek byl předán do muzea VVS v Monině. V 50. letech vyřazen, rozřezán na šrot. Typický osud trofejní techniky v SSSR, kde neocenili historický význam. Ale výkresy, fotografie, zprávy ze zkoušek zůstaly v archivech. Ovlivnili konstrukci Jack 3, La-7 poválečných MiGů. Německá inženýrská myšlenka, studovaná, kopírovaná, vylepšená, pomohla sovětskému letectvu dohnat západ technologicky do 50. let. Lekce naučena. Technika musí být minimálně rovná protivníkovi, lépe převyšující. V muzeu VVS v Monině dnes stojí výstavní panel Trofejní letouny Velké vlastenecké války. Fotografie onoho Messerschmittu testovaného Stefanovským. Tabulka říká: studium trofejní německé techniky umožnilo odhalit nedostatky sovětských stíhaček a odstranit zaostání do roku 1944. Vytvoření stíhaček Jak-3 a La-7 bylo výsledkem analýzy německých zkušeností. Technická parita dosažena, taktická a početní převaha zajistily vítězství ve vzduchu. Vedle toho fotografie Stefanovského v leteckém overalu, mladého 37letého. Citát z rozhovoru z roku 1975. Nejstrašnější nepřítel je nevědomost. Poznali jsme nepřítele, prostudovali ho, porazili. Poznání je síla, pravda je zbraň, nevědomost je smrt. Odkaz onoho červencového letu z roku 1943 žije v paměti generací letců, v učebnicích dějin letectví, v archivech odtajněných v 90. letech, v pamětech veteránů, Pokryškina, Kožeduba, Rečkalova, kteří upřímně psali o technickém zaostání v prvních letech války a o jeho překonání v roce 1944. Pravda se už neskrývá. Nové generace pilotů se učí z chyb minulosti. Chápou, že technika je kritická, taktika důležitá, ale nedostatečná. Bojovat na horší technice lze, dočasně, z nutnosti,
ale cena bude vysoká, nepřijatelná. Dohnat a předstihnout protivníka technologicky, to je absolutní priorita. Všechno ostatní je sekundární. Moderní ruské stíhačky Su-30, Su-57 v sobě nesou geny lekcí oné války. Rychlost, manévrovatelnost, výzbroj, spolehlivost neustupují západním protějškům F-15, F-22. Parita je udržována neustále, za cenu obrovského úsilí konstruktérů, inženýrů, továren, zkušebních pilotů. Lekce naučena. Technika nesmí být horší, už nikdy, nikdy víc. Slzy Stefanovského v prosinci 1943 v domě Rudé armády, slzy Pokryškina vzpomínajícího padlé přátele nebyly zbytečné. Byly začátkem změn, začátkem cesty od zaostání k paritě, od parity k převaze. Cesta dlouhá, těžká, krvavá, ale úspěšně projitá. Paměť 30 000 padlých v letech technického zaostání zavazuje nedovolit opakování nikdy. To je odkaz generace vítězů generacím budoucím. Odkaz napsaný krví, slzami, vytrpěný, zaplacený životy. Odkaz, který nelze zapomenout, nelze zradit, nelze ignorovat. Protože cena zapomnění se neměří rubly ani dolary, měří se životy lidí, kteří brání vlast na zemi, ve vzduchu, na moři. Životy, které jsou nedocenitelné, nenahraditelné, posvátné.